Poslankyně a poslanci, vítám vás v poslanecké sněmovně na veřejném slyšení petice číslo 17/P/2022, petice proti omezování svobody slova na sociálních sítích. Takže vítám všechny pozvané hosty na veřejném slyšení k této petici. Tato petice byla již řešena jako bod 13 schůze 4. října tohoto roku a do petičního výboru byla doručena 20. června tohoto roku. Zpravodajkou byla určena paní místopředsedkyně Nina Nováková, která sedí po mé pravé ruce, zároveň místopředsedkyně našeho výboru, která se ujme zpravodajské zprávy. Veřejné slyšení bylo schváleno usnesením petičního výboru číslo 65. Po přednesení zpravodajské zprávy budou mít zástupci petentů slovo, aby petici zdůvodnili. Jinak přítomným občanům bych ještě asi sdělil, že následně od 16.30 je tady ještě jedna veřejné slyšení petice, takže kdo by chtěl zůstat a zúčastnit se, je to petice proti přijímání nelegálních imigrantů na území České republiky. Tak zpátky k této petici číslo 17. Za petenty jsou zde přítomní paní Gabriela Sedláčková, dobrý den. Dále je tady za petenty přítomen pan Daniel Vávra. Dobrý den. Dále je přítomen pan Vlastimil Veselý. Dobrý den. A dále je přítomen pan Jan Hořeňovský, které na našem výboře vítám. Po vystoupení paní zpravodajky budou mít slovo, aby svou petici zdůvodnili a seznámili nás argumenty proti omezování svobody slova na sociálních sítích. Dále jsme k diskuzi přizvali zástupce Ministerstva průmyslu a obchodu a zmocněnce vlády pro oblast médií a dezinformací. Vítám zde tedy Dominika Presla za odbor zmocněnce vlády pro oblast médií a dezinformací. Tak. Dále zde vítám paní magistru Violu Fíberovou. Dobré odpoledne. Dále zde vítám pana Šimona Gilara. Dále zde vítám pana Edvarda Kožušníka za oddělení informační společnosti Ministerstva průmyslu a obchodu. Teď tedy předávám slovo zpravodajce místopředsedkyni petičního výboru paní Nině Novákové, aby se ujala své zpravodajské role. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedo. Dámy a pánové, protože tuto petici číslo 17, petici proti omezování svobody slova na sociálních sítích, jsme již poměrně podrobně projednávali na jednom z petičních výborů a záležíme na tom, aby veřejnost slyšela argumenty ze strany petentů, ale také odpovědi na tyto argumenty a aby byl dostatek prostoru pro diskusi, proto se opravdu omezím jenom na pár slov. Připomenu, že tato petice má sice jenom 203 podpisů v papírové formě, ale 25 254 elektronických podpisů a tyto podpisy byly sbírány, elektronické podpisy byly sbírány ještě před možností, která vznikla v únoru 2022, kdy bylo umožněno přes portál občan podávat petice, elektronicky podepisovat petice, tak volební výbor uvážil, že toto množství, byť je to tedy časozběrné, tak toto množství podpisů opravňuje petenty, aby mohli obsah své petice vysvětlit na veřejném slyšení. Jde tam především o to, že nikdo nemůže zpochybňovat, že globální sítě představují hlavní fórum v současné době, hlavní fórum veřejné diskuse a staly se také důležitým fórem politickým. A je otázka, zda tato fóra jsou politicky neutrální. Já jako zpravodaj k tomu teď
případně v diskusi se vyjádřím, ale teď k tomu nebudu zaujímat žádné stanovisko a záleží mi na tom, aby dostatek prostoru dostali ti, kteří chtějí svou petici vysvětlit, a to jsou petenti. Takže děkuji za slovo, pane předsedo. Tak děkuji, paní místopředsedkyně, a zároveň zpravodajce Nině Novákové, a nyní předávám slovo zástupcům petentů. Takže teďka mám tu informaci, že za Společnost pro obranu svobody projevu vystoupí, tedy v jakém pořadí vystoupíte? Tak, klidně, jo, takže od pultíku. Dobře, můžete, ano, já se ptám, aby jsme věděli. Takže nyní jako první vystoupí zakladatel Společnosti pro obranu svobody projevu, pan Vlastimil Veselý, prosím, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych chtěl poděkovat petičnímu výboru za pozvání a za možnost pro nás k tomuto veřejnému slyšení, abychom vás seznámili s informacemi k naší petici a k tomu, co nás vede k tomu, abychom téma svobody projevu na digitálních platformách považovali za jedno možná z nejklíčovějších pro nadcházející dobu, protože může ohrozit demokracii v České republice. Naše petice i Společnost pro obranu svobody projevu, která vznikla asi půl roku po vzniku petice, se zaměřuje speciálně na oblast internetu, digitálního prostředí a speciálně na oblast sociálních sítí. Takže i já se dnes tady budu zaměřovat hlavně na tuto oblast a kolega Vávra pak naváže s takovým větším makropohledem na to, co se od doby vzniku petice změnilo a čím se bohužel musíme dnes také zabývat vedle, řekněme, toho represivního tlaku ze strany globálních platform. Dovolím si na úvod jenom pro naši představu říct pár čísel. Síť Facebook, jistě znáte, má v České republice přes 5 milionů uživatelů, takže je to většina populace. Síť Twitter má přes 400 tisíc uživatelů v České republice. To jsou ti hlavní influenceri, tam jsou spíš lidi z médií, publicisté a řekněme, že vlivné osobnosti v naší zemi. Instagram, také vlastněný Facebookem, 2,5 milionu uživatelů v České republice. Čtvrtina populace. YouTube, jedna ze služeb velikého digitálního molochu, který se dneska zařazuje do té sféry Big Tech, tedy do Google, tak YouTube služba jejich má v České republice asi 6 milionů uživatelů. Zase většina populace. A teď k tomu přidám jedno číslo, které je staré asi 2 roky, a říká, kolik bylo takzvaných cenzurních zásahů, kdy ta síť zasáhla do uživatelského obsahu, a bude to teda na síti Facebook. Takže před 2 lety se zasáhlo v počtu 22,5 milionů za jeden kvartál. A byl to 10x proti roku 2018. Já si troufám tak si to extrapolovat a myslím si, že dnes, 2 roky po tomto čísle, se ten počet 22,5 milionů cenzurních zásahů za jediný kvartál zase minimálně zdesetinásobil, ne-li víc. Jestli to považujeme za normální, za něco, co je pro demokracii prospěšné, nechávám na vaší úvaze. Všechny tyto služby, všechny tyto platformy, které jsem jmenoval, jsou ve svých tržních segmentech v podstatě kvazimonopoly, čili mají naprosto dominantní tržní pozici a jejich samozřejmě finanční, ale v dnešní době i politická moc se dá srovnat s průmyslem typu zbrojní průmysl, farmaceutický průmysl nebo ropný průmysl, který býval tím hlavním, dneska asi není úplně jako moderní nebo korektní chválit ropný průmysl, ale býval ten vedoucí. Tak dneska je to průmysl IT a tyto platformy opravdu mají naprosto dominantní pozici
a jsou vůči státním kanálům, třeba když Česká republika má nějaké svoje veřejnoprávní kanály, má nějaká soukromá média, to je naprosto nesrovnatelné s mocí, kterou mají tyto platformy, a oni tuto moc velice rádi využívají až zneužívají, a to tak, že mohou ovlivňovat politický proces, politickou soutěž a volby. Jo? Myslím, že poslední dny právě dokumentují to, jak Twitter velmi razantně zasáhl do amerických voleb před 2 lety a můžeme mít pouze iluzi o tom, že se tak děje pouze v jedné zemi. Tématem té petice a té dnešní debaty ve veřejném slyšení budou především pojmy svoboda projevu a nějaká forma cenzury. Pojďme se u těch dvou pojmů zastavit, abychom si je trošku definovali a abychom možná vyvrátili některé pochyby, které mají určití lidé o tom, co to přesně je a jestli vlastně necílíme na, nebo jestli neslyšíme trávu růst, použiju tenhle ten termín, myslím, že pana Pitharta, jestli se nepletu, před mnoha lety. Svoboda z projevu, na tom se asi všichni shodneme, je základní podmínkou pluralitní demokracie. Zdůrazňuji to slovo pluralitní demokracie, kde vzniká dohoda o rozhodování v dané společnosti. Čili není to demokracie s nějakým přívlastkem typu socialistická, konzervativní, liberální, progresivistická, libertariánská. Jo, můžeme použít různé politické proudy, ale o tom je demokracie, že tyto politické proudy se střetávají na poli politické soutěže a žádný z nich nemá garantováno, že jenom ten onen jeden je správný. Tyto platformy zneužívají monopolního postavení, jak jsem řekl, a tvoří dneska, a to už i tady paní poslankyně zmínila, hlavní fórum veřejné diskuze. Jo, i ve Spojených státech, myslím, že podle nějakého průzkumu, bylo zjištěno, že 40 až 50% populace podle té věkové kohorty dnes se projevuje nebo čerpá informace převážně, jo, ze sociálních sítí. To číslo neříká o tom, nemluví o tom, kolik procent někdy užívá Facebook, ale tyto lidé čerpají své informace a rozhodují se podle nich hlavně ze sociálních sítí. Opět je to skoro polovina populace. Tak, pojďme dál. Ty platformy mají dneska většinou sídlo v zahraničí. Jsou to většinou americké firmy, čili v Evropské unii mají svoji pobočku a tam, kde se odehrávají jaksi rozhodnutí, nebo tam, kde byste mohli tu platformu žalovat, je Irsko převážně. Kromě Google, jo? Google má v České republice sídlo, nebo ne sídlo, ale pobočku. Teď se pojďme podívat na to slovo cenzura. My se často setkáváme s názorem, že cenzuru vždycky vykonává stát. No, není to pravda. I podle definice, kterou si můžete najít, je tam napsáno, že cenzuru může stát outsourcovat, delegovat na nějaké třetí strany, jo, na jiné subjekty, což zase v posledních dnech, je to možná šťastná zhoda okolností pro nás, že se dnešní slyšení odehrává právě ve dnech, kdy vylézají fakta o tom, jak tým Joea Bidena přímo úkoloval sociální sítě, aby mazali některé konkrétní příspěvky a ty konali přesně podle jaksi politických preferencí určité strany. Enormně nebezpečný jev. Čili ten stát dneska není ten vlastní jaksi technický aktér, který tu cenzuru vykonává, on tu cenzuru deleguje. Další důležitá věc, která často jakoby komplikuje ty naše diskuze, protože nám někteří podsouvají, že hájíme absolutní svobodu slova, kde by se vyhrožovalo násilím a podobně. V žádném případě. Svoboda projevu je omezena zákonem. Tak je to napsáno i v naší listině práv a svobod. A dneska ta praxe je, si myslím, naprosto jasná.
věci jako bezprostřední výhrušky násilím, šíření dětské pornografie, pomluvy, urážky na cti, šíření poplašné zprávy. To jsou konkrétní příklady věcí, které svoboda projevu neumožňuje, respektive je v České republice našimi zákony. Tyto projevy jsou vytlačeny za hranice svobody projevu. Takže kdybych chtěl nám to někdo podsunout, znovu zdůrazňuji, my nevoláme potom, aby tady byla absolutní svoboda projevu a mohlo se vyhrožovat násilím. V žádném případě. Ten problém, kvůli kterému naše petice vznikla a proč tady debatujeme, je čistě ten, že tyto sociální sítě, tyto digitální platformy mažou naprosto masově výroky, naprosto legální, naprosto nevinné, které neporušují zákony a které pouze diskriminují uživatele podle jejich často politických názorů. Dneska se tak děje převážně pod záminkou dvou velmi vágně definovaných pojmů, a to je nenávist a dezinformace. Tomu se ještě budeme později věnovat, asi hlavně kolega Vávra, takže to bych nechal na potom. Další důležitá teze, která by měla vyjasnit tu naši diskuzi, ještě než přejdeme k rozpravě, abychom si ty pojmy fakt dobře definovali a nemuseli se neustále utápět v nějakých pochybách, co tím myslíme my a co tím myslí nějaká jiná strana. Prosím vás, naše teze je, a to je důležité, ty digitální platformy nejsou média. Jo? Ještě jednou zdůraznuju, digitální platformy fungují úplně jinak technicky i právně než média. Proč? Média mají redakce a redakce vybírá nějaký vlastní obsah toho média z nějakého nabídnutého portfolia svých autorů, oni ho vyberou něco, to publikují a nesou za to odpovědnost. Naproti tomu digitální platformy nemají žádný svůj obsah, neprodukují žádný svůj obsah, jejich smysl je pouze v distribuci uživatelského obsahu našeho, který my produkujeme na těch sítích a oni pouze zajišťují pro mě třeba jako telekomunikační infrastruktura dopravu těch informací od producenta k těm konzumentům. A hlavně nenesou za ten obsah odpovědnost. Když se těch platform zeptáte, tak oni vám přímo odpoví. Ne, my nejsme média. My se necítíme být médií. My nechceme podléhat regulacím, která jsou uvalena na média. A proto tím pádem oni nenesou odpovědnost. A neměli by do toho uživatelského obsahu jakkoliv zasahovat s jedinou výjimkou. Pokud není porušen zákon. Jo? Pokud stahují příspěvky, které porušují zákon, to je naprosto v pořádku. My tady řešíme tou peticí a dnešní debatou situace, které jsou dneska naprosto masové, že jsou diskriminováni uživatelé, kteří publikují naprosto legální, legitimní názory a tím jsou mazány pod různými záminkami. Tak, poslední, tady ještě poznámka k tomu medium versus platforma. V angličtině se používá termín common carrier. No, použil ho třeba pan Clarence Thomas, ústavní právník Spojených států, který jasně říká, že platformy fungují něco jako common carrier, čili veřejný dopravce. Nebo, ano, použil slovo veřejný dopravce, který se vztahuje i na třeba soukromé dopravce, které provozují veřejnou službu. Že jo, i ty dopravci typu, myslím, že RegioJet, jestli to říkám správně, jako pro některé obce zajišťují dopravu, a nemůžou si dovolit někoho jen tak vyhodit z autobusu, protože třeba říká nějaké škaredé věci, nebo že má nějakou rasu, nebo že vyznává nějaké náboženství. Že? To je normálně diskriminace. Jo? A stejně tak ty platformy by se měly chovat, aby nediskriminovali žádného uživatele podle takovýchto charakteristik, včetně jeho politických názorů. No a nám tady nastává takzvaný cenzurní paradox, kdy tady máme nějaký velký rozpor mezi tím, které příspěvky jsou legální a které příspěvky jsou mazány, blokovány a tak dále. A já tady si vypůjčím jednu statistiku, která je z Dánska, od lidskoprávní organizace nazvané Justicia. A tato organizace udělala takový krásný průzkum nedávno. A oni vzali 63 milionů komentářů od dánských politiků a médií
A z toho si vybrali 2400 komentářů, které analyzovali. A byly to komentáře, které byly opravdu těmi platformami stáhnuty, byly smazány. A teďka prosím vás, poslouchejte dobře, z těch 2400 takzvaně nenávistných komentářů ten zákon dánský porušovalo 11. 11 příspěvků z 2400, což není ani půl desetiny promile. Takže jinými slovy, musíte přečíst 15 000 komentářů, abyste narazili na některý, který opravdu porušuje zákon. To je jenom pro naši představu, jak je to nadsazené, tady ten narrativ, tady ta záminka strašně bují nenávist, proto musíme mazat, cenzurovat a blokovat. Ne, je to naprosto marginální podíl, ale my nejsme proti tomu, aby se takovéto příspěvky, které ten zákon překračují, aby se opravdu trestali, jo? Aby se mazali. Ale je to velmi, velmi malý podíl a drtivá většina toho obsahu, který se maže, je to prostě protiprávní. Je to neoprávněný zásah do svobody projevu. A my tu dánskou statistiku můžeme doložit českými čísly. Jo, já o tom teďka už nebudu mluvit kvůli délce času, ale pak v diskuzi, v rozpravě může kolegyně Sedláčková doložit z našich vlastních dokumentů, kde nám lidé reportují ty svoje případy, kdy byli neoprávněně smazáni. A my máme, tuším, přes 700 takovýchto příspěvků, které byly cenzurovány a z nich jsme narazili snad na nějaké jednotky, které porušují zákon. Všechny ostatní by měly být vráceny a ta síť by za ně měla být postihována. Problém je, že to v dnešních podmínkách není možné, protože nám chybí legislativa. Tak a já už se blížím k závěru. Měl jsem tady, nebo mohli bychom debatovat o přístupu různých vlád. Jo, asi vás nepřekvapím, že situace třeba v Číně, Rusku, ale i Nigérii nebo Vietnamu je taková, kdy ten stát si dokázal na těch platformách vynutit prostě svoje pravidla vlastní. Bohužel v těchto případech spíš ta pravidla restriktivní, kdy teda on požadoval po těch platformách jaksi ještě větší cenzuru, ještě přísnější zásahy, než ty platformy jsou ochotny dělat teď. A proti tomu zase stavíme příklady třeba Texasu, Floridy, Polska nebo Maďarska, kde už jsou konkrétní legislativní iniciativy, které naopak vedou ty platformy k tomu, aby respektovali zákony dané země. Takže ve Spojených státech třeba první dodatek ústavy. A aby ta praxe neblahá těch posledních let konečně skončila. Myslím, že na Floridě to bylo už schváleno. Bylo to pak zhozeno vlastně federální vládou Joea Bidena. Teď po nových volbách netroufám si předjímat, jestli nastane změna, ale možná republikánská většina v kongresu bude opět tlačit na to, aby ten zákon v té Floridě mohl platit. Já tady jenom přečtu takovou ukázku z návrhu polské legislativy, pouze tři věty, jo, nic dlouhého. Netvrdím, že tohle je jediný možný model. Je to prostě jedna z možností, jak by to mohlo fungovat i v České republice. Tam to funguje totiž tak v tom návrhu zákona, že ten uživatel, který se cítí neoprávněně blokován, smazán, se může obrátit na speciální polský soud, nebo by se mohl obrátit tak, abych byl korektní. Kdyby ten zákon prošel, jakože ještě není schválený, tak by se mohl obrátit na polský soud, který byl k tomuto účelu zřízen, a v řádu dnů padne rozhodnutí. Pokud to rozhodnutí znamená, milá sociální síti, vrať tento příspěvek, který smazala neoprávněně, tak je tam zase nějaká lhůta, a to velmi krátká lhůta, do které ta síť musí takto reagovat. Pokud nereaguje, nesplní ten požadavek toho soudu, tak je tam sankce, která se pohybuje až do 50 milionů korun českých, jo, v přepočtu. My jsme tady byli v tomto sále před rokem debatovat podobné téma
A tady od některých, myslím si, poslanců zaznívalo, že to je hodně velké, že to je drastická sankce. Prosím vás, ty sítě, jak jsem říkal, ty čísla, jo, tak ten Facebook má tržní hodnotu 140 miliard dolarů, Google má tržní hodnotu 1000 miliard dolarů. Ty sítě to prostě musí bolet. Pokud se oni mají nějak začít chovat jinak, tak to nemůže být sankce v řádu desítek tisíc korun. To musí být něco, co opravdu přinutí změnit to chování. Takže vidíte, že i ti Poláci jako si to uvědomují a jdou opravdu cestou něčeho, co ty platformy zabolí. Tak a jako poslední vlastně větší bod, který tu mám, je Evropská unie a její snahy vlastně o regulaci sociálních sítí v poslední době hlavně formou legislativy zvané Digital Services Act. O tom tady bude asi debata, takže jenom krátce řeknu pár nějakých našich tezí na úvod, pak se tomu můžeme v rozpravě vrátit. Ten DSA byl schválený nedávno, relativně vlastně před pár dny, vešel v platnost v České republice a on se zabývá harmonizací digitálních služeb a mimo jiné také regulací těch digitálních platform. Bohužel tu moc nad nimi nedává do rukou českých orgánů, ať už zákonodárných nebo vládních, ale dává ji spíš do rukou úředníků v Evropské unii. A teď prosím vás, já nechci říkat, že ten DSA je nepoužitelný nebo že to je krok špatným směrem. On má pasáže, které by mohly tu situaci u nás zlepšit. Ale tam je spousta parametrů ještě nejasných, které nejsou vůbec definovány, čili bude velmi záležet na tom, jak ta norma bude do českého právního řádu převedena. Jo, tady se musí si velká pozornost věnovat opravdu tomu, jak konkrétně my ten zákon implementujeme. A bohužel my se domníváme, že ta norma by se mohla, neříkáme, že to je určitě jisté, ale že by se mohla stát naopak ještě větší hrozbou pro svobodu projevu v České republice. Právě proto, že tu moc vkládá do rukou úředníků unijních, kteří samozřejmě ve své hodnotové orientaci mají naprosto odlišné politické preference než většina populací v řadě členských zemí. Dnes, v úterý 6. prosince, máme asi tři dny poté, co se nám přímo krásně v přímém přenosu objevuje, jak se na DSA dívají ve Spojených státech a jak nový vlastník sítě Twitter, Elon Musk, možná to řada z vás sleduje, jak vlastně ukazuje na interních dokumentech, které zveřejňuje od sobotní půlnoci, mám pocit, krásně ukazuje, jak vlastně sociální síť Twitter velice tvrdě intervenovala, zasáhla do amerických voleb před 2 lety. A jak vlastně konala ve prospěch té jedné strany na jejich pokyny. Mimo jiné, kdo ten případ neznáte, oni zablokovali celý kanál New York Post, což jsou, myslím, že nejstarší, největší americké noviny, jenom kvůli tomu, aby se nešířil skandál s kufříkem Huntera Bidena, který byl označen za dezinformaci, dneska zase velmi populární a módní termín, aby se po volbách ukázalo, že ta zpráva byla pravdivá. Ale jak si po volbách je už pozdě na to, když vám média a sociální sítě scenzurují obsah, aby se pomohlo jedné straně. Takže my se prostě obáváme toho, že DSA, ano, může pomoci v některých aspektech tu naši situaci řešit, ale v mnoha aspektech může tu situaci i zhoršit, pokud bude implementován špatně. Pokud bude implementován podle třeba představ německých, francouzských, možná i holandských úředníků. A teď to ještě není úplně pointa. Proč teda nevidíme v tom DSA tu spásu? Proč si myslíme, že je bezpečnější mít opravdu národní legislativní řešení? No, pojďme se na to podívat takhle. Evropské unii
nijak nevadilo v těch posledních letech, jak Twitter naprosto masově maže statisíce příspěvků, blokuje stovky prestižních publicistů, intelektuálů amerických, nechá šířit dětskou pornografii, to teďka tak vyplouvá na povrch, třeba včera tam byly publikovány nové informace. To jim nevadilo. Ale teď, když Elon Musk, nový vlastník, říká, tak my teďka za Twitteru budeme dodržovat první dodatek americké ústavy a budeme dodržovat svobodu slova. Jo? Budeme mazat jenom to, co je legální a na nic jiného nešáhneme. Naopak si ještě víc posvítíme na dětskou pornografii, že to je u nás na Twitteru problém. A najednou v tomto okamžiku, kdybychom my všichni čekali, že v Bruselu vstanou a budou tleskat prostě Twitteru, jak je to fantastické, jako konečně obrat ke svobodě projevu, tak oni naopak se vrhnou, včetně mnohých publicistů a médií, a začnou Elonu Muskovi vyhrožovat, ty, jestli nezačneš regulovat ten svůj Twitter a víc to moderovat, víc to cenzurovat a podepíšeš nám DSA, tak my tě zakážeme v EU. Přátelé, v EU funguje čínská síť TikTok. Na Twitteru fungují kanály islámských extremistů z Islámského státu. Nikdo proti tomu nezvedne ani prst, ale Evropská unie chce regulovat a zakázat Twitteru působit v EU. Takže já znovu říkám, my nejsme proti DSA, my si pouze budeme chtít velice hlídat jeho implementaci, ale máme veliké, veliké pochyby, že DSA nám pomůže v Česku zlepšit svobodu slova, když EU se takhle chová k Elonu Muskovi jako k novému vlastníkovi Twitteru. Tak, a než předám slovo Danu Vávrovi, tak si dovolím jenom takovou poslední, už kratičkou poznámku. Podle článku 17 Listiny základních práv a svobod je svoboda projevu a právo na informace u nás jsou zaručeny. Čili stát je má garantovat. Jo? Ne, že je jako jenom jako umožňuje, on je má garantovat. On je má aktivně vymáhat a má aktivně chránit tu svobodu projevu. Proto smyslem našeho snažení od začátku, když jsme tu petici publikovali, tak bylo pomáhat českému státu bránit svobodu projevu a regulovat digitální platformy. Jo? Znovu říkám, to je naše hlavní mise. Že my chceme, aby uživatelé nebyli diskriminováni kvůli politickým názorům, a těch 30 000 podpisů, některé z nich nebyly úplně potvrzeny, takže my jich oficiálně uvádíme jenom 25 000 něco, tak jsme zdokumentovali po té petici těch 700 případů konkrétních porušování pravidel. To jsme schopni zákonodárcům doložit, ukázat, vysvětlit. A znovu teda jenom připomínám ten svůj závěrečný blok, že naším cílem je, aby česká legislativa naprosto jasně bránila české občany vůči digitálním platformám a aby zamezila tomu, aby se třeba nějakou unijní legislativou ten stav ještě zhoršil. Jo? Jestli to v rámci DSA půjde zlepšit, jestli ta svoboda pro českou legislativu tam bude taková, že to můžeme udělat jinak než Němci nebo Francouzi, super. Jestli ne, tak pojďme prostě cestou naší vlastní legislativy, stejně jako třeba to dělají Maďaři. Jo, maďarská ministryně spravedlnosti taky říká, DSA je dobrý, my to budeme na tom spolupracovat, ale něco si od toho slibujeme, ale stejně to budeme hlídat vlastní legislativou. A já v poslední větě říkám, pojďme to dělat také. Děkuju. Panu Vlastimilu Veselému. Jenom bych ještě rád upozornil, že pro tuto petici máme vymezený čas do 16.30, tak jenom aby zbyl čas na diskuzi, takže bych chtěl jenom upozornit, samozřejmě nechci nikoho omezovat, ale potom, aby byl když tak i čas na diskuzi, tak jenom na to upozorňuju, aby ta vystoupení vlastně jako z toho hlediska časového, aby na tu diskuzi mohlo vůbec dojít, jinak já jsem proto samozřejmě, aby se tady
diskutovalo maximální šíři. Takže nyní se tedy zeptám, protože koho tedy jako zástupce petentů, takže pan Daniel Vávra by tedy vystoupil a po vás by tedy vystoupil ještě někdo ze zástupce petentů, zatím tedy nikdo, ale účastníme se diskuze. Tak prosím, takže pan Daniel Vávra. Dobrý den, vážené poslankyně, poslanci, dámy a pánové. Já se omlouvám, pokud mě bude slábnout hlas nebo něco, já jsem 4 dny po operaci, tak mám v břiše víc děr, než jsem předpokládal. Každopádně pokusím se přečíst svůj projev nejlépe, jak to půjde. Před 2 lety, když jsme rozjížděli petici, o které tu řeč, nám vadilo, že dochází k omezování projevu na nových sociálních platformách, které se staly významnou součástí veřejné diskuze. Mysleli jsme si, že tyto platformy cenzurují sami ze své vlastní vůle a ideologické zaujatosti. Jenže mezi tím se ukázalo, že i naše nejpesimičtější představy byly slabým odvarem toho, co před námi ve skutečnosti stojí. A situace se mezi tím vyvinula tak, že lkát tady nad mazáním příspěvků na Facebooku je vlastně poněkud směšné. Než se ale dostanu k jádru problému, kterému čelíme, dovolte mi osvětlit několik základních pojmů, které jsou pro tu debatu zásadní. Kde žijeme? Žijeme v liberálně demokratické parlamentní republice a v právním státě. Co je to demokracie? Jsou pro ní charakteristické volby, ochrana lidských a občanských práv, jako je svoboda projevu, shromažďování a sdružování a právo pro informace. Pro všechny. Co je to republika? Je forma vlády, ve které je země považována za veřejnou záležitost, nikoli vlastnictví vládce, jejímž zdrojem moci je lid. Co je to právní stát? Ten by zase měl sloužit občanovi, nikoli naopak, je spojován s liberálními hodnotami, jako je svoboda a rovnost občanů a chápán jako protiklad diktatury a totality, protože zamezuje zvůli vládnoucích ke zneužití jejich politické moci proti občanům a jejich svobodě. Politická práva jsou založena na principu svobody a rovnosti. Tato rovnost je v listině práv a svobod vyjádřena takto. Lidé jsou svobodní a rovní v důstojnosti i právech. Základní lidská práva a svobody jsou nezadatelné, nestizitelné a nezrušitelné, všem bez rozdílu. Součástí toho je i konsenzus, že poražení ve volbách by měli žít v uspokojení a svědomím, že jejich život a svoboda nekončí a že se mohou podílet na vládě. Zásadní právo je právo na informace. Jeho realizace přináší dostatek vstupních údajů k rozhodování, což umožňuje fyzické osobě se účinně orientovat v politickém životě a podílet se na něm. Umožňuje svobodně vyhledávat, přijímat a rozšiřovat ideje a informace bez ohledu na státní hranice. A k tomu nerozlučně patří i svoboda projevu. Každý má právo vyjadřovat své názory slovem, písmem, tiskem, obrazem nebo jiným způsobem. To jsou definice z listiny práv a svobod, z našich zákonů nebo všeobecně přijímané definice těchto hodnot. A jak jste možná zaregistrovali, je tam poměrně hodně zmínek o svobodě a právu na ní. Jinými slovy, na svobodném rozhodování lidu je demokracie založená. Pokud někdo znemožní lidu přijímat všechny nefiltrované informace, znemožňuje mu se svobodně rozhodovat. A tím pádem společnost, kde nějaký vyvolený lidem filtruje informace a omezuje jejich dosah na základě moci, kterou disponuje, za účelem udržení se u té moci, není to demokracie, ale oligarchie, vláda hrstky vyvolených. Protože pokud mám neúplné informace, nemůžu se správně rozhodovat u voleb. A to je samozřejmě vždy primární účel cenzury, umlčet opozici a udržet se u moci. Bohužel našim elitám, trpícím zjevně náhlými autokratickými sklony, nedochází, že pomocí jejich nástrojů pro boj s dezinformacemi se může udržet u moci i někdo jiný než oni. Což naši předkové chápali, protože se jim to párkrát stalo, a ty svobody a práva do našich ústav dali. Takže pro jistotu ještě zopakuji jednou polopaticky. V této zemi jsme si všichni rovni, je jedno, co si někteří zastánci cenzury myslí o inteligenci svých spoluobčanů. Všichni mají stejná práva, předseda vlády, úředník ministerstva vnitra, český elf, vysokoškolský profesor i paní Vomáčková, co posílá kamarádkám řetězové e-maily. Nikdo nemá žádný speciální statut a právo ostatním cenzurovat informace, protože jsou moc hloupí. Nikde v žádném zákoně se nepíše, že chytřejší lidé, jako třeba bojovník s dezinformacemi pan Kartous, vystudovaný tělocvikář, má jiná lepší práva než paní Vomáčková. My jsme ale bohužel svědky toho, že se mezi intelektuály a politiky prosadil zcela opačný názor. Lidé jsou hloupí, věří nesmyslům, nemá cenu s nimi diskutovat, je potřeba to zakázat. Slovo dezinformace se stalo nejnadužívanějším slovem současnosti. Cokoliv se komukoli nelíbí, je dezinformace. A tak se stane, že náš premiér vypustí do světa tyto věty. Cituji. My musíme chránit za každou cenu svobodu slova, projevu, všechny atributy, které jsou ke svobodě společnosti patří.
Na druhé straně lidé mají právo na to, aby informace byly korigovány. Opravdu? Z jakého zákona či článku ústavy to právo na korigování vyplývá? Kdo mi to právo dal? A co to vůbec znamená korigovány? Jak korigovány? Kým korigovány? Na základě jakého mandátu? Od koho? Z žádného samozřejmě. Jak už víme z předchozího, je to v přímém rozporu se vším, na čem je založená naše republika. Mimo jiné článkem 17, odstavcem 3, cenzura je nepřípustná. Dovolím si k tomu jeden velmi trefný citát. Kdysi spoutaný národ, jehož vůdci konečně ztratí kontrolu nad tokem informací, brzy propukne ve svobodu a vitalitu, ale svobodný národ, který postupně zužuje kontrolu nad veřejným diskurzem, začal rychle sklouzávat k despotismu. Mějte se na pozoru před tím, kdo by vám chtěl odepřít přístup k informacím, neboť ve svém srdci sní o tom, že je vaším pánem. Možná vás překvapím, ale je to citát z počítačové hry Alpha Centauri od tvůrce známé hry Civilizace Sida Meiera. Je to docela moudré podle mě, protože kdokoliv může říct o své opozici, že její nástup bude představovat bezpečnostní hrozbu, ohrožení něčích práv nebo ohrožovat zdraví, a může pak tuto opozici umlčet. Je to triviálně snadné, obzvlášť další brličkou, se kterou novodobí autokraté přišli, a to je, že nesmíte nenávidět, neboli hate speechovat. Téměř jakákoliv kritika kohokoliv se dá označit za nenávist vůči jeho víře, původu, přesvědčení, osobě, věku, zdraví či pohlaví, jak to definuje zákon. Máme tu tedy jakési další neexistující novodobé právo nebýt uražen. Jeho aplikace pak může způsobit řadu komických nepříjemností. Nemůžeme nikoho nenávidět pro jeho víru, ovšem prakticky každá víra sama něco nenávidí. Tu zakazuje potraty, tu má problém s homosexualitou a jindy je zase nepříjemně šovinistická. To jsou všechno věci, ještě zakázané nenávidět, ovšem nenávidět se nesmí ani víra a přesvědčení. A co potom s tím? Samozřejmě může vás napadnout, ať nechat každého, ať si myslí, co chce, jak to bylo doposud. A navíc se vůbec nebudeme bavit o vtipech, o blondýnkách nebo o černém humoru, který představuje podobný problém. Optimisté, naivkové a především autoritáři nad tím mávnou rukou. Je to jen paranoia, nic takového nám nehrozí. Čím se dostávám konečně k jádru pudla? Nejenže hrozí, ale už se to děje. Když jsme naši petici rozjížděli, tvrdili jsme, že sociální sítě mohou svým chováním ovlivňovat výsledky voleb. Tehdy proto nebyl v zásadě žádný přímý důkaz. Dnes už ho ovšem máme. Jak už zmiňoval kolega, před prezidentskými volbami v USA v roce 2020 přišel deník New York Post se skandální informací, že se dostal k laptopu Huntera Bidena, syna prezidentského kandidáta, na kterém jsou důkazy o jeho kriminálních aktivitách, užívání tvrdých drog, možném sexu s nezletilými, nedovolenému ozbrojování, ale také namočení jeho otce Joe Bidena v podivných obchodních stycích s Čínou. Co následovalo? Článek byl bez důkazů označen drtivou většinou amerických médií, včetně New York Times, Washington Post, Politico, CNN a dalších, a fact-checkingovými organizacemi za ruskou dezinformaci. 50 bývalých členů informačních služeb, včetně 5 ředitelů CIA, prohlásilo, že je to ruská dezinformace. Deníku New York Post byl několik týdnů zablokován účet na Twitteru. Sdílení článku na sociálních sítích Facebook a Twitter vedlo k blokacím účtu uživatelů, které to sdíleli, včetně tehdejší tiskové mluvčí amerického prezidenta. Bez vědomí uživatelů se příspěvky na toto téma nikomu nezobrazovaly, pokud už nebyly zablokovány, nebo bylo článek s sítěmi označován jako dezinformace. Cenzura probíhala dokonce i v rámci soukromých zpráv, to znamená, že jste někomu něco poslali a ono mu to bez vašeho vědomí nedošlo. A pak se ukázalo, že to byla pravda. Svetovaný Hunter Biden skutečně zapomněl svůj laptop v servisu a informace v něm jsou autentické a Rusko s tím nemá co dočinění. Ovšem se to ukázalo až po volbách. 16% Bidenových voličů následně v průzkumu Media Research Center prohlásilo, že kdyby to věděli, volili by jinak. 4% z nich by volili Trumpa, 4% někoho jiného a 4% by nešli k volbám vůbec, plus další zbytek by měl nějaké jiné řešení. Jinými slovy, těsné volby by Biden nejspíš prohrál díky této aféře. Takže tady máme jasný důkaz, že konání sociálních sítí nejenom, že může ovlivnit výsledky voleb, ale ovlivňuje je, včetně nejmocnějšího státu na světě, řekněme. Po 4 letech vyšetřování Trumpa a o jeho kolaboraci s Ruskem se navíc ukázalo, že jádro obvinění byly dezinformace také, a to z dílny volebního štábu Hillary Clintonové. Federální volební úřady udělili pokutu její prezidentské kampani a Demokratickému národnímu výboru za to, že řádně nezveřejnili peníze vynaložené na kontroverzní opoziční výzkum, zcela lživý, který vedl k nechvalně proslulému spisu Trump-Rusko.
To je zpráva ze CNN, kdyby někdo nevěřil a myslel si, že tady šířím nějaké konspirační teorie. Další důkaz, že volby ovlivnily dezinformace, ovšem dezinformace o těch, kteří s nimi nejvíce bojují, a tutovými dezinformacemi o ruské pomoci Trumpovi nás dennodenně zásobovali 4 roky. Masmédií, politiků, sociálních sítí, nadnárodních korporací a zpravodajských služeb. Tedy jen dodám, že pokud má někdo pochybnosti o pravdivosti těchto tvrzení, mile rád mu poskytnu veškeré zdroje z toho, z pro něj jistě důvěryhodných médií jako CNN, New York Times či Guardian. A uznávám, že tyto věci z pohledu toho, co se posledních 6 let dělo, znějí dost neuvěřitelně pro mnohé pravděpodobně. Elon Musk koupil Twitter, respektive otázka je, zda bylo tohle chování sociálních sítí, které je na počátku toho všeho, dílem jejich politického aktivismu, nebo bylo na politickou objednávku. A i na to už se nám začíná rýsovat odpověď. Jak už řekl kolega, Elon Musk koupil Twitter a začal zveřejňovat, jak to tehdy bylo a na základě čeho byl New York Post zablokován. Součástí toho zveřejňování byly i e-maily společnosti Twitter, které reagovaly na žádost Bidenova týmu v době před volbami 2020, aby tyto informace cenzuroval. Ale my už i z dřívejška víme, že úředníci Ministerstva vnitřní bezpečnosti USA a Ministerstva zdravotnictví a sociálních služeb posílali e-maily zaměstnancům Facebooku a Twitteru, aby upozornili na případy údajných dezinformací a poskytli jim správná stanoviska k boji proti údajně nepravdivým zprávám, které se na těchto platformách šířily. Opět mnohé z těchto zpráv se později ukázaly jako pravda. To je ale Amerika. Pokud chceme důkaz, že státy doslova delegují cenzuru na soukromé společnosti a obchází tím její nepřípustnost, můžeme zůstat u nás doma anebo v Evropě. Pokoutné zablokování dezinformačních webů sdružením CZNIC na základě žádosti vlády, podle CZNIC, o které vláda nežádala, podle vlády, ale děkuje za něj, podle našeho premiéra, je jedním z nich. Tady by šlo ten zásah snad i pochopit, kdyby se ovšem neudál zcela pokoutně, protiústavně a neměl prakticky nulový výsledný efekt, protože většina těch webů byla následně dál dostupná. Nebo si připomeneme situaci v Německu, kde na základě boje s nenávistí vláda nutí sociální sítě pod drakonickými pokutami až 50 milionů euro, jenom pro srovnání s tou polskou pokutou 50 milionů korun, udávat svoje uživatele státu a mazat nenávistný obsah do 24 hodin. A teď se možná připravte na něco opravdu neuvěřitelného, ale skutečně pravdivého. Německá policie provedla v poslední době 1000 razí u lidí, co třeba jen napsali někomu, že je blbec, nebo sdíleli obrázek. A razí, myslím, že vám ve 4 ráno vtrhne do bytu 6 policistů, prohledají ho, zabaví vám veškerou elektroniku a odvedou vás do vazby. Deník New York Times při prověřování německých státních záznamů zjistil, že více než 8500 takových případů v posledních několika letech. Celkově bylo od roku 2018 obviněno nebo potrestáno více než 1000 lidí, což je podle mnoha odborníků pravděpodobně zlomek reálných čísel. V březnu se odehrála hromadná razie v asi 100 domech po celém Německu v rámci koordinované celostátní akce, která pokračuje dodnes. Důvod? Lidé sdíleli na Facebooku zavádějící obrázek o političce strany Zelených, který ve svém principu byl pravdivý, akorát tam byla poněkud z kontextu vytržená věta. Zatím se většina z nich stala jen terčem domovní prohlídky, zabavení elektroniky a dostali pokuty v řádech 1000 euro. Jeden pachatel byl za post, že zavražděný politik SPD si za to může sám svou politikou, byl zavřen do blázince. Což je konotace, obzvlášť v rámci Německa, poněkud temná. Londýnská policie zase zatkla pouličního kazatele za to, že kázal o tom, že v Biblii je rodina definovaná jako muž a žena. A v Británii jsou vůbec napřed a tak ku příkladu policie má speciální jednotku na vyšetřování nenávisti na internetu, zatímco pro vyšetřování reálné násilné kriminality nemá dostatek policistů. Ale to není všechno. Zavedli tam dokonce takzvané non-crime hate incidents, tedy zcela legální výroky, které by ale mohly někoho urazit a tak vás za ně policie může obtěžovat a vyšetřování budete mít následně v trestním rejstříku. V roce 2020 bylo těchto non-crime hate incidents 120 tisíc. 120 tisíc. Evropská unie Německo bedlivě sleduje, neboť chce něco podobného zavést také a tím pádem to brzo budeme mít i u nás. Dále tu máme zákony, které mají chránit demokracii před různými hrozbami. A tím se kruh uzavírá, protože cokoliv, co nespadá do předchozích případů, spadá sem. Nelíbí se vám, co dělá vláda?
můžete být označeni, že ohrožujete státní demokratické zřízení v zájmu nepřátelské mocnosti a proto musíte být umlčen. No a kdyby náhodou ani to nefungovalo, jsou tu další opatření. Evropský zákon o svobodě médií, který byl tuším nedávno přijat, který je ovšem jen ne o svobodě médií, de facto zařizuje, že majitelé médií nad nimi ztrácí kontrolu. A tu u nás pro změnu zase budou média muset řídit jakýmsi vlastním etickým kodexem, takže se zavádí forma autocenzury, kterou bude dodržovat tuším mediální rady kontrolovat. Naše ministerstvo vnitra mezi tím připravuje zákon o dezinformacích, který se snaží obcházet ústavu tím, že si vymyslel, že když se něco nezakáže úplně, ale jen trochu, za nějakých podmínek, tak to cenzura není. V návrhu toho zákona, který jsme viděli, to skutečně je. Je tam napsané něco ve smyslu, že když někomu omezíte či stížíte přístup k obsahu, není to cenzura, protože samotný nárok na přístup k obsahu podle ústavy nemáte. Což je úplně neuvěřitelné tohleto. Každé toto jednotlivé opatření vlastně někdy vypadá i docela rozumně. Všechny dohromady jsou naprosto smrtící mix, umožňující postihovat prakticky jakýkoliv názor. Co to má společného se svobodou slova a demokracií, podle toho, jak jsme si ji na začátku definovali? Nic. Jak už jsme si řekli, na svobodném rozhodování lidu je demokracie založená a bez informací to nelze dělat. V demokracii nemá být žádná elita, která plebsu cenzuruje, omezuje a filtruje. Je to svobodná soutěž myšlenek, kde každý má právo být zastoupen. Tedy i lidé, kteří si myslí, že pro naši zemi by bylo lepší, kdyby nebyla v EU, i pro lidi, kteří si myslí, že potraty jsou špatné, protože jim to řekl pán na obláčku. Ale lidé jsou hloupí a věří blbostem, vykřiknou mnozí. A přitom jim nedochází, že s paní Vomáčkovou, co šíří řetězové e-maily, ztratí přístup k informacím každý. Tedy i oni sami, já, vy všichni, co tu sedíte, novináři, vědci, prostě všichni. Jen vládnoucí autokraté a tajné služby ne. A o tom, co smíme vědět, asi rozhodne nikým nevolený a moudrý pan Benedikt Vangeli na Centru hybridních hrozeb společně s panem Rakušanem, 44-letým bývalým učitelem němčiny a dějepisu na gymnáziu, toho času čelící korupčnímu skandálu. To je zřejmě kvalifikace na funkci cenzora. Lidé nejsou zas tak hloupí. A čím více je umlčujete, tím méně vám budou věřit. Je to právě to umlčování, mající za účel odstranit kritiky nepopulárních kroků vlády, v naději, že když se o tom nebude mluvit, lidem to nedojde, které společnost radikalizuje. Lidem to dojde. Ale radikalizováním se vlády následně ohánějí, když zavádějí další cenzorská opatření proti těm, kterým to došlo. A ty společnost ještě více radikalizují a pošlou to do náruče extrémistům, sociopatům a konspiračním teoretikům. Vláda, která toto činí, ztrácí důvěru všech, kterým tak činí a činí z nich své nepřátele. Společnost neradikalizuje nějaká extremistická strana, ale nespokojenost se situací, do které ji dostaly kroky vlády. Každý, kdo pamatuje období před rokem 1989, si přitom jistě pamatuje, že retorika je vždy takřka identická. Nepřátelské mocnosti, zahraniční agenti, štvavé vysílačky, rozvracení demokratického zřízení a ze všeho nejlepší podle mě posilování demokracie omezováním informací. To skutečně zaznělo od ministra naší vlády. Problém je vždy potřeba schodit na nějakého vnějšího nepřítele, aby se zamaskovala vlastní neschopnost. Vláda reprezentující vůli svých občanů, což je její úkol, jim nemusí nasazovat náhubky. Za normální situace bych předpokládal, že česká vláda bude hájit svobodu projevu svých občanů proti zvůli nadnárodních korporací. Bohužel se v poslední době čím dál tím více zdá, že tomu je naopak a vláda není naším spojencem, ale oponentem. Podle nás tak právě čelíme, troufnu si tvrdit, že největšímu ohrožení demokracie a svobod od roku 1989. Kombinace těch zákonů a opatření, které jsem vyjmenoval, je podle mě v skutku naprosto děsivá. A stejně jako vždy je to omlouváno dobrými úmysly a kritickou situací ve společnosti. Bohužel vždycky bude nějaká kritická situace a umlčování znemožňuje zvážit všechna možná řešení té situace a jediný, komu pomáhá, je obvykle viník té situace, kterému komplikují jeho kritici plány. Děkuji vám. Děkuji.
zástupci petentů panu Danielu Vávrovi. A nyní já už jsem se tázal, jestli zdali někdo ještě další ze zástupců petentů si přeje vystoupit. Bylo mi řečeno, že zatím ne, ale určitě v diskusi se zúčastníte. Takže nyní bych předal slovo zástupcům pozvaných rezortů, aby se vyjádřili. A jako první bych tedy udělal slovo panu Dominiku Preslovi za odbor zmocněnce vlády pro oblast médií a dezinformací. Tak prosím, máte slovo. Díky, je mě slyšet. Díky za pozvání. Já tady reprezentuji primárně úřad vlády a odbor, který se věnuje strategické komunikaci a dezinformacím. To téma samotné, které je tady diskutováno, není konkrétně v gesci žádného existujícího resortu. My za nás můžu říct, že obecně vítáme širokou společenskou diskuzi nad těmito otázkami. Je to podle nás potřebné a důležité téma, které si tu společenskou diskuzi vyžaduje a jsme rádi, že probíhá i v téhleté formě. A vyjádřil bych se za nás ze všeho, co tady zaznělo, primárně k těm hlavním požadavkům petice. Co se týče toho prvního bodu, tak to je my obecně s veřejnou debatou. Souhlasíme, je to považujeme i za vždy přínosný prvek. Každopádně za úřad vlády musím říct, že není naším úkolem i začínat, každopádně v obecné rovině veřejnou společenskou debatu nad tímto tématem vítáme. Co se týče druhého bodu, tak opět to není úplně požadavek na nás. Vytvoření parlamentní komise je otázka na volené zástupce občanů a my jako zaměstnanci státu jim nemůžeme říkat, zda to mají či nemají dělat. Každopádně relevantní je pro nás ten třetí bod, ten třetí požadavek, ke kterému se tady můžu konkrétně vyjádřit za úřad vlády. My souhlasíme s tím, že platformy nemají obecně dost lidí, které by se věnovaly regulaci obsahu v českojazyčném prostředí, zejména v českojazyčném prostředí. To je pravda, na tom panuje obecně expertní shoda, to je důvod, proč například mimo jiné je mazání nelegálního obsahu, s čímž souhlasí i zástupci petentů velmi pomalé, či neprobíhá v dostatečné míře. Mluvím pouze o obsahu, který je skutečně nelegální, který porušuje zákon, jako například výzvy k násilí. A to, že ten obsah zůstává na místě i po upozornění na existenci, je mimo jiné i kvůli tomu, že platformy skutečně na českojazyčný obsah věnují pouze minimální personální kapacity. Stejně tak souhlasíme s tím, že ty pravidla a procesy toho, jakým způsobem je obsah regulován, jsou často nejasné a jsou často netransparentní. S tím také souhlasíme. Co se týče toho samotného požadavku ustanovení odpovědné osoby způsobištěm včera, záleželo by, to je poměrně nekonkrétní, záleželo by, co to vlastně znamená, jaké pravomoci by ta odpovědná osoba měla, jakými pravidly by se musela řídit. Každopádně v obecné rovině souhlasíme s tím, že mít odpovědnou osobu, která na straně platform, která by měla působiště v České republice, která by byla kontaktní osobou jak pro stát, tak pro občany, tak to by bylo bez pochyby přínosné. Ale je tam jedno poměrně zásadní ale, které spočívá v tom, že Česká republika jako stát sice může pod platformách něco žádat, ale má jako stát a jeho instituce jenom velmi limitované možnosti čehokoliv zásadního napřímo těmi požadavky docílit. Ty mateřské firmy platform jsou většinou mimo jurisdikci České republiky. Česká republika jako taková pro ně představuje jenom velmi malý trh a ty páky, který má Česká republika a stát naší velikosti, na platformy, které sídlí mimo naše území, jsou poměrně malé. Ta
instituce, která tyto požadavky může vznášet, je v našem případě primárně Evropská unie. Což je kvůli tomu, že Evropská unie reprezentuje ten jednotný společný evropský trh a tím pádem ta vyjednávací pozice z úrovně Evropské unie je mnohem silnější než v případě jakéhokoliv jednotného členského státu. A proto ty iniciativy směrem k regulaci obsahu platform probíhají primárně právě na evropské úrovni. Protože jenom tam existují ty dostatečné, a nazývám to neformálně, páky toho, jak nějaké změny požadavků, ať by byly jakékoliv, lze skutečně dosáhnout. To znamená, abych to shrnul, odpovědného zástupce v České republice bychom, nebo nějakou kontaktní osobu bychom uvítali, samozřejmě záleží na tom, jaké by byly konkrétní detaily této pozice. Těžko se teda v této formě hodnotit, každopádně obecně ten požadavek požadujeme za regulérní, ale ta forma zákonné povinnosti v České republice tu nepovažujeme za tu úplně nejvhodnější, primárně z toho, že ta vymahatelnost této zákonné povinnosti na úrovni legislativy České republiky je poměrně malá, nebo spíše se obáváme toho, že by byla poměrně malá. A jako ten nejrealističtější postup vidíme primárně iniciativy na evropské úrovni a z pozice České republiky právě vyvíjení aktivit a iniciativ, které směřují na tu evropskou úroveň, ze které je možné potom vznášet požadavky na platformy. A to považujeme za postup, který je v tomto případě na dosažení tohoto požadavku i jakýchkoliv dalších požadavků ten nejrealističtější a s největšími šancemi na úspěch. Děkuji. Pokud by byly jakékoliv další dotazy na další témata, která zde zazněly, tak jsem velmi rád, že zodpovím také. Tak děkuji, ano, v případě, že byly dotazy, tak vás určitě vyzvu a budeme rádi, když zodpovíte. A nyní bych tady dal slovo ještě dvou zástupcům, než otevřu rozpravu. Takže zaprvé by vystoupila paní magistra Viola Fíberová, která, obrátíte si to, jo? Takže jako první vystoupí náměstek ministra průmyslu a obchodu Edvard Kožušník a připraví se tedy paní magistra Viola Fíberová, která je vedoucí oddělení služeb informační společnosti ministerstva průmyslu a obchodu. Tak prosím, máte slovo. Děkuji, pane předsedo. Ono je to vlastně takové klasické dilema. Svoboda a bezpečí. Já bych chtěl určitě poděkovat všem petentům, konkrétně i panu Vávrovi, panu Veselému, paní Sedláčkové. Já jsem si poctivě prošel v podstatě tu genezi toho vašeho společenství v tom nejlepším slova smyslu a myslím si, že jste uhodili hřebíček na hlavičku, protože on ten sál o tom vlastně mluví. Máme tady zajímavé osobnosti, které prostě toto téma svobody a bezpečí zajímá. Je tady Karel Janeček, Jan Macháček, byla tady Zuzana Majerová, Petr Štěpánek, paní senátorka Kovářová, která je zima, která má rukavice. Je tady teda chladno, paní tajemnice. Je tady chladno, ale šetříme. Je tady Honza Zahradil, který se svým způsobem tak, jako europoslanec také vlastně podílel na té evropské regulaci. Já jsem Edvard Kožušník, jsem politický náměstek pana ministra průmyslu, který je nominován za STAN. Já jsem z Občanské demokratické strany a když jsem se díval na Jámu pekel pana Daniela Vávry, tak jsem byl absolutně ztotožněn. Byl jsem ztotožněn s tím, protože jsem ta generace, pro kterou ta svoboda slova měla a má význam. Zároveň už jsem za těch svých 50 něco let zjistil, že potkávám lidi, pro který je strašně důležitá ta bezpečnost a to bezpečí. A to si myslím, že je ten zásadní zlom a to je ta zásadní linie střetu, kde vlastně ten stát by nějakým způsobem měl fungovat
a z mýho pohledu já vždycky budu ten zastánce spíš té svobody, než té bezpečnosti a té regulace. My jsme si to tady s kolegyní rozdělili. Kolegyně je teda asi z té jiné generace a zpracovala vlastně pozici našeho ministerstva, ministerstva průmyslu a obchodu. Ministerstvo průmyslu a obchodu se na projednávání DSA směrnice projednávalo, na ní spolupracovalo, to bylo vlastně několik let. 2 roky. A já tu pozici našeho ministerstva jako podepíšu. Já podepíšu tu naši pozici úplně bez problému, ale stejně tak podepíšu všechny požadavky, které vlastně v rámci petentů tady jsou, a dokonce k tomu přidám něco navíc. Já vám, petentům, v té oblasti obrany slova podávám pomocnou ruku a jsem vám k dispozici jako ten člen vlády o tu jednu úroveň níž a jsem ochoten vlastně vám pomáhat v rámci toho procesu, abyste si obhájili tyto vaše požadavky. A zároveň si myslím, že i paní poslankyně a páni poslanci, kteří jsou tady na tom petičním výboru a jsou tady dneska v podstatě skoro v plném počtu, což je zase jenom signál toho, že to téma je zajímavé, že prostě zajímá zástupce, volené zástupce lidu všech politických stran, od pana Okamury počínaje až po ANO konče. Takže já si myslím, že to, co jste si dali za úkol, tak už vlastně částečně máte splněno, protože jste vyvolali tu veřejnou diskuzi. Ona v podstatě ne, že teď začíná, ale teď by ta dynamika měla být podstatně větší. Já musím, asi to zmíním, já jsem shodou okolností a životních náhod byl europoslancem v roce 2009 až 2014 a byl jsem členem výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitele. Směrnice DSA se projednávala především ve výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitele. A zase je tam to dilema. I to uspořádání těch evropských institucí je takto koncipováno. Vždycky tam máte něco proti sobě. Já v tom výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitele jsem asi více chránil ten vnitřní trh jako člen Občanské demokratické strany, ale zároveň jsem se snažil pochopit i kolegy, kteří chránili toho spotřebitele, a dneska vím, že v některých oblastech je potřeba ten segment ochranářský, teď se bavím o tom vnitřním trhu, nebavím se o informační svobodě, je nějakým způsobem brát a reflektovat. Takže já sám za sebe, jako ten politický zástupce vlády, tady jsem a chci vám v podstatě poděkovat a zároveň vám nabídnout pomocnou ruku. Děkuji. Tak, děkuji náměstkovi ministra průmyslu a obchodu Edvardovi Kožušníkovi a nyní v tomto bloku, než otevřu rozpravu, jako poslední vystoupí paní magistra Viola Fíberová, která je vedoucím oddělení služeb informační společnosti ministra průmyslu a obchodu. Prosím, máte slovo. Tak dobré odpoledne. Jak už bylo řečeno, tak naše oddělení služeb informační společnosti bylo právě odpovědné za vyjednávání toho nařízení o digitálních službách, nařízení DSA. Ačkoliv jsem teda asi z jiné generace, tak myslím si, že ty naše cíle byly stejné. Cíl byl, aby to online prostředí bylo transparentnější, bylo jasnější, byly tam nastavená nějaká pravidla, která tam bohužel dosud nefungovaly. A jestli bych teďka mohla, já bych vám chtěla trochu přiblížit to nařízení o digitálních službách, abyste věděli, jako jaké tam jsou ty instituty, které naopak si myslím, že pomáhají k tomu, aby to online prostředí bylo bezpečnější a jasnější, a které dokonce i pomáhají vlastně k nějakým těm požadavkům petentů. To nařízení o digitálních službách se vlastně reguluje obecně digitální služby. Jsou to online platformy, jsou to online tržiště, nějaké hostingové služby. Dotýká se to i velmi velkých online platform, což je přesně Facebook, Twitter, Instagram, všechny, co tady byly vyjmenovány. A ty, které mají vlastně více než 45 milionů uživatelů. Což, jak tady říkali petenti, tak ten Facebook a všechny ty ostatní tyto bez pochyby splňují. Co se týká těch pravidel na regulaci obsahu, tak vlastně pan Veselý tady zmiňoval to, že se jim nelíbí nějaké excesivní mazání těch příspěvků. Že ty příspěvky jsou mazány bez toho, aby ti uživatelé věděli, proč jim ten příspěvek byl smazán. Nařízení na toto myslí a
stanovuje tam povinnost pro všechny online platformy, pro všechny služby, aby když je nějaký příspěvek smazán, tak aby tomu uživateli přišlo odůvodnění, proč mu byl smazán, s odkazem na nějaký právní základ. A jedná se jenom o ty příspěvky, které jsou nelegální, takže ne jakékoliv jiné. Ten uživatel se potom dokonce může i odvolat. Může se odvolat nejprve teda k té sociální síti, mají mít nějaký interní systém řízení sporu, ale potom i mimo soudní řešení sporu. Takže jsou tam nějaké ty mechanismy, aby právě tady ta moderace obsahu měla nějaká pravidla, protože dosud žádná pravidla tam nebyly. A myslím, že už tady bylo několikrát zmíněno, že je to regulace na evropské úrovni. Nicméně tady tyto služby, které jsou ze své povahy, nejsou to jako služby, ty klasické, které známe, ale jsou to služby, které prostě fungují přeshraničně online, takže tady zaprvé už si teda nemůžeme vytvořit nějaké vlastní předpisy, protože už tady máme nějakou tu evropskou regulaci. Ale nepochybně ta evropská regulace u těchto služeb je lepší, má větší dosah, má větší smysl, protože pokud si to bude každý stát regulovat tak, jak to uzná jako za vhodné, tak bude to všude jinde. A já vidím, že teďka někteří kroutíte hlavou, ale to, že je to evropský předpis, neznamená, že to jako není český předpis. Na tom vyjednávání jsme se podíleli i my za Českou republiku. To není, že si to někdo v Bruselu vlastně vymyslel a my to teď budeme slepě plnit. Co se týká toho požadavku na ustanovení nějaké odpovědné osoby s působištěm v České republice, tak i na toto nařízení myslí a má se být vlastně ustanoven koordinátor digitálních služeb, který by měl kontrolovat ty povinnosti, které jsou stanovené v tom nařízení. Ten bude tady v České republice a bude kontrolovat, jestli všechny ty povinnosti jsou plněny. Dále, co tady ještě bylo zmíněno, k čemu bych se chtěla vyjádřit, tak je to, že zákaz Twitteru působit v Evropské unii. Co jsem tak sledovala, tak já mám za to, že nic takového řečeno nebylo. Bylo jenom řečeno to, že pokud tady nějaká ta sociální platforma chce působit, tak by měla plnit ty naše pravidla a neměla by si vlastně dělat, co chce. Neměla by přesně mazat ty příspěvky jenom proto, že na základě jakéhokoliv důvodu, ale pokud je už bude mazat, tak to může ty příspěvky mazat jenom z toho důvodu, že jsou třeba ilegální, obsahují nějaký ilegální obsah a musí také tomu uživateli potom podat nějaké vysvětlení, proč tak bylo učiněno. Takže já si opravdu myslím, že některé ty požadavky, co mají petenti, tak jsou splněny tady tímto nařízením a naopak to pomůže k tomu, aby to online prostředí bylo lepší, bylo transparentnější, nedělali si to ty platformy podle nějakých svých pravidel, ale aby ty pravidla byla jasná a transparentní. Samozřejmě, pokud budete mít nějaké dotazy přímo k tomu nařízení nebo k čemukoliv jinému, tak jsme určitě otevření diskuzi. Tak děkuji. A já nyní otevřu rozpravu k tomuto bodu. Jinak podle pravidel bychom nejprve dali slovo poslancům, členům výboru. Sedí tady po mé pravici. Snad bych jenom na úvod té rozpravy poznamenal, bych jenom proglosoval jednou větou slova pana náměstka Kožušníka. No, ono to veřejné slyšení je mimochodem součástí jednání petičního výboru a my máme vždycky účast vysokou, když řeknu, mluvím i za mé kolegy poslance. Jinak já bych si dovolil jako předseda výboru za sebe říct jenom několika větné stanovisko k této petici. Já si myslím, že je to petice velmi potřebná. Já jsem rád, že jste s touto peticí přišli, protože s podobným problémem bojuju i já. Samozřejmě to, že tady probíhá umělé nálepkování, snahy o cenzuru, zneužívání pojmu dezinformace, politické zneužívání toho, když se někomu nelíbí něčí názory, tak to je tady prostě na denním pořádku a je potřeba tyto věci hlasitě pojmenovat a hlasitě se jim samozřejmě postavit. Takže já sám si mám velmi negativní zkušenosti. Mimochodem před 3 týdny jsem si udělal TikTok
a během 3 týdnů jsem před, po 3 týdnech jsem před poslední výhruškou na zablokování TikToku. Neznal jsem podrobně, jak to funguje, ale když jsem si prohlédl, za co je mi vyhrožováno na TikToku za AK videa, tak jsem zjistil, a je to dobrá zpráva pro vás, pro všechny, určitě zajímavá informace, nikdy nedávejte do názvu slovo Ukrajina či migrant. Jo? Když dáte tyto dvě slova do názvu videa na TikToku, to znamená, i když máte, a ještě sexuální. Já jsem dal video s dotazem, protože to je ta kauza toho Marka Wollnera v České televizi, jak je teďka obviněn z toho sexuální obtěžování. Dal jsem název videa s dotazem sexuální obtěžování v ČT otazník a toto mi bylo zablokováno. Takže pozor, to je taková jako poučka, takže je to velmi citlivé, ale jinak jako říkám, že jsem chtěl poděkovat petentům a jsem rád, že je taková ale účast, protože toto téma nejenom, že tady je, ale bude ještě eskalovat, bohužel. A já teda se musím opravdu, taky jsem se pousmál, jak tady paní vedoucí, paní Fieberová říkala, že se jednání účastnila i Česká republika, no tak to nevím, co k tomu ještě dodat, jo, protože já si právě myslím, že se tam účastnili jenom někteří, je to prostě politické jednání, jo, je to prostě politika, rozhodně ta jednání nezastupovala celou českou společnost, proto je to podle mě důležité dívat se na tu ústavu, dívat se na to, jestli je to v rozporu se zákonem a nevykládat si to po svém. Tak, teďka já bych tedy udělal slovo postupně poslancům, že předpokládám, že bude zájem o to vystoupit. Má někdo z vás zájem nějak k tomu se vyjádřit, nebo... Ano, tak teď to vezmeme tedy postupně, takže pan poslanec Havel se hlásí a připraví se paní místopředsedkyně Nováková. Děkuji za slovo, pane předsedo. Já jsem chtěl zvednout tu rukavici, co tady pánové Veselý a Vávra nabídli, a sice, že by poskytli informace, materiály, se kterými můžeme pracovat. Já bych o to chtěl požádat, snažím se v tom být open mind a tohle téma mě taky dost zajímá. Tak jestli jmenuji se Havel, to se dobře pamatuje, nebo vám pak dám vizitku. Moc bych vás prosil, jestli mě to můžete poslat, a to prosím, včetně zdrojů, ze kterých jste čerpali. Děkuji, to je za mě všecko. Děkuji moc paní poslanci Havlovi a možná by nebylo špatné, kdybyste to poslali klidně i na petiční výbor, protože to je určitě zajímavý požadavek, aby to mohlo být distribuováno vlastně všem poslancům, včetně pana poslance Havla na jejich e-maily. Takže nyní má slovo paní místopředsedkyně Nováková, prosím. Děkuji za slovo. Já se domnívám, že jsme tady ve shodě, a to navazuji na pana poslance Havla, že si přejeme, aby ta debata pokračovala. A až bude potom navrhováno, já budu navrhovat nějaké usnesení a v úvodu toho usnesení přečtu také, jak by měl vypadat asi, nebo jak by mohl vypadat rámec té další debaty, a upozorňuji na to, že kromě petičního výboru, výborem, který se zabývá médií a který dokonce má svůj speciální podvýbor pro média a svobodu slova, tak právě v tomto smyslu navrhnu usnesení, aby byla jistota, že ta debata bude dál pokračovat, a také nás samozřejmě zajímá, jestli budeme moci dostat, a věřím, že ano, z toho, jak jsem se s petenty setkávala, že budeme moci dostávat k dispozici nebo přijdou jako hosté na to další projednávání. Děkuji za slovo. Děkuji, a jak jsem říkal, nejprve dáme prostor poslancům, aby se vyjádřili, byť viděl jsem, že se paní Sedláčková hlásí, už jsem si vás poznamenal, tak pan poslanec Berkovec. Děkuji, pane předsedo, dámy a pánové, přeji vám hezký den. Jenom opravdu velmi krátce, já jsem rád, že paní místopředsedkyně Nina Nováková mluvila o tom, že ten náš podvýbor pro média a svobodu slova, který spadá pod volební výbor, ten má takový blbý název, jo, už od pana premiéra Sobotky, ale nebo ještě to má další minulost, ale už se bude jmenovat zase výbor pro mediální záležitosti, tak to velmi rád projedná. Já si myslím, že ta petice velmi potřebná. A teď dovolte takovou soukromou malou osobní novinářskou asociaci. Já jsem aktivní v médiích od roku 88, byl jsem v rozhlasovém mikroforu, které si tedy naivně myslelo, že odvyslalo revoluci, no prostě jsme se o něco snažili, pak nám říkali 7 statečných, pak jsme všichni
protestně odešli z Československého rozhlasu a pak jsme budovali média spolu s Francouzy a tak dále a tak dále. A já si pamatuju, že tehdy, jak se říkalo za bolševika nebo za toho minulého režimu, vlastně nebyla cenzura. Cenzura byla za Rakousko-Uherska, tam to byl jasný, ten cenzor to vyčernil Havlíčkovi a vyšlo to jako černý prostor v těch novinách a vyšlo to. A za toho režimu po 48. to bylo rafinovaný, to bylo nahraženo osobní zodpovědností šéfredaktorů. Když to řeknu lidově, tak to byla vlastně taková předposranost. Jako. Promiňte mi ten motorkářský slovník, ale to je výstižné slovo, podle mě. Doufám, že mi nevypnete, pane předsedo. A já mám někdy pocit, že se nám to vrací a ta osobní odpovědnost tehdejších šéfredaktorů je nahražena tedy osobní odpovědností příslušných buď úředníků nebo dalších. A takže se nám vlastně v kruhu ta předposranost zase vrací. Ale to je můj osobní dojem. V každém případě doufám a myslím, že to tak bude, že projednáme nebo že se budeme bavit o této petici i v tom podvýboru pro média a svobodu slova. Děkuji za vaši pozornost. Děkuju. Ano, určitě by bylo vhodné, kdybychom touto peticí odstartovali taky silnější debatu na toto téma. Jinak ten zákon, jak jste tady zmiňovali petenti, jak se připravuje na ministerstvu vnitra, oni ty dezinformací mě taky děsí. A když jsem to viděl, tak to je děsivý návrh a vůbec nechápu, jak někdo s ním může přijít, že jo, s tím letím. To znamená, samozřejmě to zásadně odmítám za sebe. Takže teďka dáme prostor zástupcům petentů, když se hlásí do diskuze, a hlaste se všichni do diskuze, kdo chcete. Jo, takže postupně se hlaste. Já teda potom některá jména znám, hlavně ty, která už zde byla jmenována panem náměstkem, takže vzadu vidíme nějaký pořadí, jak to budeme ale organizovat, že se hlásí, omlouvám se, tady já budu potřebovat, jestli Natálie, aby to trošku vydala. Jo. Tak, jako to pořadí, jo, protože opravdu je vás tady hodně. Teďka dáme slovo tady zástupcům petentům. Tady se hlásil pan Hnědem, od tak se hlásila paní Zuzana Majerová-Zahradníková. Pamatujte si to pořadí. Jo, už jenom Majerová? A nebo Zahradníková? No nic, nebudeme zacházet osobních. Jo. Potom se hlásil tady pán, vy jste se hlásil a teďka vy jste se hlásil. Tak se pamatujte si, protože tady pán v oranžovém je zatím poslední v pořadí, jo, tak my jsme to, ne to, tak prosím. A jenom pozoruju, že máme tak tu hodinku, tak aby jsme se dostali diskuzi. Prosím. Tak já děkuji za slovo, pane předsedo. Já chci taky ještě jednou za sebe poděkovat za tento petiční výbor a za to, že jste nám ho jednohlasně odhlasovali v petičním výboru, že toto veřejné slyšení může probíhat, což pro mě bylo velké překvapení. A já snad navážu na pana Havla a na ostatní, co jste vlastně žádali o ty dokumenty, právě tím, že velice v krátkosti řeknu, co já vlastně dělám ve Společnosti pro obranu svobody projevu, a to, že sbírám ty cenzurní případy, které nám posílají čeští občané. My jsme vlastně před rokem a něco vyzvali české občany, aby pokud se cítí být blokováni a neoprávněně blokováni jakoukoliv platformou od Twitteru přes Facebook až po třeba TikTok, aby nám ty případy cenzurních zásahů posílali a já je analyzuji. Těch cenzurních zásahů už nám přišla asi tisícovka, z čehož se relevantních stalo asi 7, já tady mám přesné číslo, stalo 785. Relevantních tím myslím, že ty ostatní jsem vyřadila, protože nešlo o Big Tech, šlo třeba o blokace na novinkách a podobných diskuzních fórech. K tomu bych ráda řekla pár krátkých faktů a ty konkrétní fakta vám pak velice ráda dopošlu. Z těch 785 případů byly pouze dva případy takové, které porušily pravidla komunity. To znamená, že Facebook, Twitter a ostatní sociální sítě si stanovily nějaká pravidla. A vy dle těch pravidel musíte se na těch sociálních sítích pohybovat. Pouze dva případy jsem zařadila do kategorie urážlivé výroky. To znamená, že pouze ve dvou případech bylo nějaké sprosté slůvko nebo cokoliv podobného. Já tím jenom chci ukázat na ten trend, který tu máme a který pořád se zvyšuje, protože já těmi případy trávím opravdu 2 hodiny denně a chodím jich takových až 10 denně. A vlastně tím navazuju i na paní magistru Fieberovou, která říkala, že DSA to částečně řeší. A ano, my to uznáváme, my jsme s paní Fieberovou jednali. A DSA to opravdu částečně řeší, my vlastně budeme mít nějakou možnost odvolání a bude více transparentní to, že třeba uvidíme, za jaké důvody jsme byli blokováni. A já bych k tomu ráda tady přečetla pár kategorií, dle kterých my řadíme ty případy,
do jednotlivých kategorií, které v určitou fázi času nějakým způsobem trendují. Ty kategorie jsou například pohlaví, gender, rodina, zdravotnictví, medicína, historie, migrace, islám a tak podobně, nebudu číst všechny. Tam samozřejmě je logické, že když zrovna o něčem ve společnosti probíhá velká diskuze, například nedávno se tady na půdě poslanecké sněmovny probíralo manželství pro všechny, tak nám logicky trenduje právě blokace v kategorii pohlaví, gender, rodina. Já jsem se pro vás původně chtěla připravit a v prezentaci vám ukázat několik těch případů, které dostáváme, které já pak samozřejmě, jak pan Havel říkal, prosím, včetně důkazů a včetně konkrétních print screenů, pošlu vám všem k dispozici, ale nechci je ukazovat na veřejnosti. A to z jednoho prostého důvodu, který hned prozradím, když vám přečtu ten jeden příspěvek, za který tu blokaci třeba pán dostal. A nejenom, že za něj dostal blokaci, já tomu hned řeknu víc. Bylo to v reakci na jednu aktivistku, která pracuje pro neziskovou organizaci, která je placená z evropských peněz a bojuje za práva LGBT a manželství pro všechny. A jeden pán odepsal této aktivistce v naprosto slušné diskuzi, která probíhala konkrétně na LinkedInu, což je teda mimochodem sociální síť, která se nejméně vyřazuje, co se našich statistik týče, odepsal. A teď vám to přečtu úplně doslovně. Svazek ano, manželství ne. Nedělejte prosím hloupou, že ten rozdíl necítíte. Dovolím si trochu zaspekulovat, ale za tento odpor si vlastně můžete trochu sami. Typickým příkladem jsou různé festivaly. Jak se můžete divit tomu, že jsou lidé proti vám, když si vynucujete podporu festivalu jako Prague Pride a dostanete na to peníze od pražského magistrátu? Zatímco mnozí živnostníci podporu nedostanou a díky uběhlému covidovému šílenství nemají co do huby. Pak se tedy nedivte tomu, že vás někteří jedinci vidí v horším světle. Já tady vůbec nehodnotím teď manželství pro všechny, zdali ano nebo ne, myslím, že nebudeme rozmělňovat debatu tímto směrem. Pán byl za tento příspěvek zablokován, ten příspěvek mu byl smazán, pán dostal blokaci a byl vyhozen z LinkedInu. To znamená, že pán byl vyhozen vlastně z veřejného prostoru, na kterém žijeme tak trochu paralelní životy. Vy sami uznejte, zdali je tento názor legitimní a relevantní, nebo je zdali je natolik irelevantní, že má být vyřazen z veřejného prostoru a nemá na něj vlastně právo už psát další příspěvky. Já si myslím, že když jsme zvonili klíčema na Václavském náměstí a prý jsem tam zvonila také tatínkovi na rameno, ať se to už nepamatuju, tak jsme zvonili za názor můj, za názor váš, za názor každého, kdo tu sedí v místnosti, za názor každého, kdo má právo nás, vás, volit. A pokud to tak není a opravdu budeme v nějakém trendu vyřazovat názory, které já bych nazvala možná nepohodlnými, spíše než nelegitimními, no tak to prostě nebude fungovat. A já se trošku obávám toho, co už tady padlo, že DSA, protože je to evropský projekt, že ta Evropská unie se zastane koho asi? Tohoto pána, který byl vyhozen z veřejného prostoru, anebo té aktivistky placené z evropských peněz, která vlastně se pravděpodobně zasloužila o to, že ho z toho prostoru vyřadili. K tomu bych ještě ráda řekla poslední věc, než předám slovo právníkovi, který bude mluvit možná mnohem faktičtěji než já. DSA se totiž má shodovat a vlastně spolupracovat s kodexu proti dezinformacím. Tento kodex proti dezinformacím je další věc pod DSA, další věc pod Evropskou unií a tento kodex proti dezinformacím byl posílen právě v tomto roce, v roce 2022. Já bych z toho přečetla jen tři body, které mě přijdou hodně důležité, abych uzavřela tuto mou myšlenku. Tento kodex zajišťuje širší ověřování faktů v zemích a jazycích Evropské unie. Tento kodex hodlá dělat důraznější opatření v zájmu demonetizace dezinformací. Tento kodex rozšiřuje a zdokonaluje nástroje, které uživatelům umožní odhalovat a označovat nepravdivý nebo zavádějící obsah. No a to je samozřejmě otázkou, co bude do budoucna zavádějícím obsahem. Děkuji za pozornost. Já vás teda taky zdravím. Moje úloha tady bude jedna z těch nejnudnějších a nejsložitějších, protože se pokusím říct pár věcí k DSA. Budu předpokládat, že většina z vás ho nečetla, takže řekněme, že to bude takové jako kratoučké shrnutí plus nějaké jako moje názory a pohledy, co by se dalo udělat dobře a špatně.
Když se na DSA totiž podíváte, tak si dokážete představit verzi světa, ve které ten DSA funguje velmi dobře, svoboda projevu je chráněna a v podstatě povede to k eliminaci jako velkého množství tady těch problematických případů, na které bylo upozorňováno. Ale pokud se implementace DSA nepovede nebo se udělá špatně, tak naopak to v podstatě může vést k tomu, že ta regulace jednoduše nebude fungovat a svoboda projevu uživatelů bude ohrožována čím dál tím více. Ten první klíčový bod, na kterém se budeme muset příští rok a nejen příští rok pracovat, je takzvaný digitální koordinátor. A tady v podstatě pro Českou republiku, pro vládu, pro český stát vyplývá ohromná povinnost v podstatě určit, kdo tím digitálním koordinátorem bude, jaké bude mít pravomoce, jaké bude financování, jak bude fungovat, jak bude odborně zdatný. Pokud toto Česká republika neudělá, tak v podstatě velká část té evropské regulace nebude fungovat a nebude ty uživatele chránit. A druhý klíčový bod je, že tady zaznělo takzvané mimosoudní řešení sporu, což je v podstatě jako věc v DSA, která říká, že v momentě, kdy vám selže interní systém Facebooku nebo Twitteru, tak vy máte právo se odvolat k nějakému nezávislému třetímu subjektu. A tady je důležité zmínit, že ty subjekty budou jak veřejné, tak soukromé. A pokud Česká republika nic neudělá, takže třeba ty veřejné subjekty žádné nebudou. Jo, pokud Česká republika nenastaví prostředí, aby mohly vznikat ty soukromé subjekty pro mimo soudní řešení sporu, tak žádné nebudou. Je to otázka financování, je to otázka kapacit, je to otázka nějakých odborných znalostí. Takže druhá klíčová věc, která se musí udělat dobře, je zajištění, že tady bude pluralita těchto orgánů, že stát bude podporovat, že budou veřejné i soukromé. A třetí věc, kterou bych tu v rychlosti zmínil, je soudní přezkum, který podle mě dosud zase není vyřešený. Protože když se podíváme na DSA, když se podíváme na navazující v podstatě evropskou legislativu, tak v podstatě v dnešní době po platnosti DSA, tak jediný, kdo se může proti Facebooku nebo proti Twitteru obrátit na český soud, tak dle nařízení Brusel 1 by zboru spotřebitelé. Ale v podstatě evropská legislativa vůbec neřeší, co když nějaká právnická osoba by se chtěla obrátit na soud, co když by se na soud chtěl obrátit v podstatě nějaký podnikatel a tak dále. A určitě jako chápeme, že spousta lidí na Facebooku, na Twitteru a tak v podstatě tam podnikají. A je to pro ně jako velmi zásadní. A to je něco, co ta evropská legislativa dosud neřeší a možná by Česká republika měla dělat něco, aby se i nejen spotřebitelé, ale i ostatní mohli obrátit na český soud. A abych byl krátký, tak poslední věc, co zmíním, tak je, že DSA, tak ono rozlišuje v podstatě nelegální obsah, a takzvaný, který se bude mazat, to je jasné. A potom v podstatě dává těm sociálním sítím pravomoc mazat dle jejich smluvních podmínek. A na druhou stranu jako příliš to není řešeno, co když ty smluvní podmínky budou extrémně excesivní. A co když ty smluvní podmínky v podstatě budou tu svou doprojevu jako eliminovat mnohem více, než by dělala ta platná legislativa. A to je něco, kde je podle mě jako otevřen prostor pro tu další třeba navazující legislativu národní, která by v podstatě tím, že DSA řeší ten proces, tak by se hmotně právně mohla jako zaměřit na to, co vlastně v těch smluvních podmínkách může a nemusí být. A myslím si, že by to ani nebylo v rozporu s evropským právem, že by to v podstatě to evropské právo doplňovalo a naplňovalo ten imperativ toho článku 17 listiny základních práv a svobod, ze kterého tam vyplývají povinnosti i pro stát, aby něco dělal. Takže já tento jako krátkou exkursi zakončím tím, že příští rok bude klíčový, je tady hrozně moc práce, co se musí udělat, bude to stát velké množství peněz a z toho, jak my se na situaci aktuálně díváme, tak nám nepřijde, že by proto pro českou vládu byla priorita, že by ty peníze na to byly připravené, že by v podstatě tady už byl plán věcí, co se v těch nejbližších měsících musí stát. A pokud se toto nestane, tak DSA nebude fungovat, a svoboda projevu uživatelů bude ještě více omazována a to je jako něco, čemu se snažíme i tímto veřejným slyšením předejít. Tak jo, tak já děkuji za slovo. Prosím vás, momentíček, jo. Já vím, že všichni chcete postupně doplňovat, ale pojďme se nějakým způsobem teda domluvit, protože já to beru jako veřejné slyšení, samozřejmě petenti si svolali veřejnost, já jsem pro, ale pořád, aby to pak nebylo na mě, tak si dovolím dát návrh, že by se veřejnost měla dostat také ke slovu tedy, jo, že veřejnost ještě nepromluvila ani jednou dokonce. A máme 30 minut už jenom na diskuzi, jo, a pak musíme přijmout usnesení a jenom připomenu, že v 16:30 začíná
další petice proti přijímání nelegálních migrantů. To znamená, prosím vás, já bych chtěl navrhnout, jestli by tedy z veřejnosti, jestli zrovna je to taková petice omezování svobody slova, to jsem se dostal opravdu do nepříjemné situace, ale snad to vezmete, aby jsme teda každý se mohl vyjádřit, že by každý z veřejnosti dostal minutu, nemusíte ji dodržet plus minus, prosím vás, aby jsme ta diskuze mohla proběhnout a reakce, už tady mám zájem i na reakci ze strany MPO, už tady mám opravdu do paní poslankyně Válková, pojďme se domluvit, že dám třeba prostor jednomu člověku z veřejnosti, že poslanci mají přednost, zde tedy podle pravidel, tak hned vám dám slovo, ať trošku to veřejnost to, a jinak já bych každého z veřejnosti, že teď přijde první vystupující za veřejnost, já vám nechám říct ty tři věty, ale pojďme opravdu to, jo, aby ta veřejnost, je to veřejné slyšení, já se k tomu přimlouvám, že máme tady plný sál, já bych každého tedy občana bych poprosil, aby přišel tady k mikrofonu, prosím, představte se nám jenom jménem, ať víme, kdo hovoří, a prosím o ten diskuzní příspěvek. Takže ještě tedy dám slovo, že jste se sbírali opravdu moc pěknou petici, takže pan Vávra ještě jenom upřesní a pojďme tady na pána. Já bych jenom doplnil, omlouvám se teda, zaznělo tady, že Česká republika je moc malá na to, aby s těmito sítěmi nebo s korporacemi bojovala sama. Já bych jenom doplnil, je to častý argument, Vietnam donutil sociální sítě dělat to, co chtějí. Kdy jaká miniaturní diktatura nutí sociální sítě dělat to, co chtějí. Německo nutí sociální sítě dělat, co to chtějí, a dělají to regionálně v těch daných zemích a funguje to. Takže argument, že to nejde, že to je mezinárodní, jak by se to dělalo a že jsme moc malí páni. Já si myslím, že Facebook u nás vydělává mnohem víc peněz než ve Vietnamu. Tak děkuji. Takže pojďme teďka do té diskuze. Ano. Pojďme do té diskuze a prosím tady pána jako prvního a pojďme, ať co nejvíc diskutujeme všichni. Prosím. Martin Pankrác, dobrý den. Mě k mému příspěvku inspiroval pan Kožušník, když mluvil o tom, že ta diskuze o svobodě slova je jakýmsi konfliktem mezi svobodou slova a mezi ochranou občanů. K tomu, a to neberte si to nějak osobně, ale neexistuje žádný totalitní nebo autoritativní režim, který by říkal, my omezujeme svobodu slova, protože chceme upevnit svou moc, ale my to děláme proto, že chráníme občany nebo chráníme nějaké veřejné blaho. Nicméně, tato diskuze samozřejmě je legitimní, já to nechci nějak vyhrotit, naopak chci navrhnout nějaký most, který by ty přístupy spojil. Já si myslím, že co tady zaznělo, za co se teda rozhodně stavím, je, že ty sociální sítě, pokud někoho zablokují, měli by to dělat, pokud je porušen zákon, měli by to tomu člověku zdůvodnit a měli by mu dát nějaký prostor pro to, aby se k tomu odvolal. Nicméně, vím, že ty tlaky, zvlášť v západní Evropě, na to moderování toho obsahu proti nenávistnému obsahu a tak dále, budou prostě neskončí. Tak mám takový návrh a myslím si, že technicky to není úplná blbost, přestože technicky tomu nerozumím, aby teda sociální sítě měly za povinnost blokovat nezákonný obsah a pokud budou chtít moderovat ten obsah jako nenávistný, škodlivý a podobně, aby tam měli tlačítko a mají tam tlačítek spoustu na sdílení obsahu, na zablokování komentářů, nezablokování, chci být chráněn, nechci být chráněn. Jestliže jsem zneklidněn, znejistěn těmi nenávistnými příspěvky. Dám si, chci být chráněn, budu chráněn, oni to za mě odfiltrují. Jestliže nechci, což je třeba můj případ, chci prostě vidět i ty špatné příspěvky v uvozovkách, dám si, nechci být chráněn a nebudu chráněn. Takže to je takový můj jaksi vstřícný kompromisní návrh. Děkuji. Děkuji také za vstřícné dodržení času, takže nyní paní Majerová a připraví se pán tady ze středu, byl jeden pán. Ano, už jste připravený. Tak prosím. Hezký dobrý den. Zuzana Majerová, předsedkyně Trikolory. Já bych chtěla panu Vávrovi a Veselému moc poděkovat za jejich práci. I díky tomu, a to je taková rada pro současnou opozici, už v roce 2019, když jsme byli ve sněmovně, Trikolora podala návrh zákona na ochranu svobody slova na sociálních sítích a proti cenzuře. Tento zákon se bohužel dostal nejdále do prvního čtení, ale stačí jej uprášit a vlastně rok poté vznikla tady tahle petice, kterou my jsme taky podepisovali a za kterou vám moc děkuji. Jenom když jste mluvili o těch průzkumech, tak by mě zajímalo v rámci těch blokací, jaký poměr
téměř blokovaných je z té řady konzervativců, protože předpokládám, že to jsou minimálně dvě třetiny. A chtěla bych jenom reagovat tady na Edu Kožušníka. Já si, Edo, myslím, že svoboda slova nepotřebuje ochranu, protože potom už to není právě ta svoboda, víš? A ono slovo ochrana a cenzura, to si nějak současná vláda tyto dva pojmy dost plete, protože cenzurou se opravdu nehájí pravda proti lži, ale přesně naopak. Takže toť k tomu, co jsi říkal, já osobně žádnou ochranu také nepotřebuji a přesto jsem blokována. A jak říkala tady mladá slečna, jestli máte pocit, že argument Facebooku ve chvíli, kdy vás zablokuje za vtip, který před pár lety byl naprosto únosný, je, že nesplňuje zásady komunity. Jaké, prosím vás, jaké komunity? Mé ano, té normální ano. Takže to jsem jenom chtěla říct a pokud byste stáli opozice o ten návrh zákona, tak 3 roky leží, ale kdykoliv můžeme dodat. Škoda, že tu není víc zástupců vlády. Myslím, že by to potřebovali slyšet zejména. Díky. Děkuji. Takže já teda jenom momentíček, já teda dám slovo jenom v rámci pravidel paní poslankyni Válkové, ale připravte se mezi tím. Ale já nebudu, pane předsedo, brát veřejnosti slovo, já jenom jsem chtěla podpořit to, co tady možná příliš skromně zanikalo, říkal to kolega právník, já se omlouvám, že si jeho jméno nepamatuji teď, aby se opravdu ten proces dostal do nějakých legislativních kolejí, tak musíme přesvědčit v současné době ministerstvo vnitra zejména, protože bez těch procesních pravidel, která se musí nově upravit, v tomto směru mají petenti naprosto pravdu, tak se nehneme dopředu. A nejde to tak, jak tady trošku najmě zaznělo, aby každý z nás říkal, já to snesu, já to nesnesu. To prostě tohle pravidlo nebude fungovat. A pak ještě jsem chtěla říct, že pan Vávra tady zmínil jednu věc, kterou my jsme si ověřili na zahraniční služební cestě, která nebyla zbytečná v minulém období jako členka výboru, tenkrát dokonce předsedkyně jsme navštívali v Německu ten specializovaný úřad. Paní tajemnice si jistě pamatuje, máme z toho podrobnou zprávu, kde nám jasně řekli, samozřejmě Německo je veliké, ale řekli nám, pozvali jsme si všechny významné hráče od Facebooku, Twitteru, Googleu, měli jsme s nimi několik jednání, šli jsme na to i, to nám řekli sice v neveřejném, ale přece jenom monitorovaném a také zaznamenaném rozhovoru. Použili jsme na ně samozřejmě i argumenty silné, protože je to velký stát, 83 milionů, ale nebojte se toho, rozmysleli se to a máme teď pravidla, které jsme si my sami nastavili a legislativně, vnitrostátně, německy upravili. Nám Evropa v tomto směru diktovat nebude. To tam tenkrát zaznělo. Nevím, jestli jsme to dali odvážně do té zprávy. A opravdu nás povzbudili s tím, že si máme naše pravidla stanovit sami. Je to asi tak 3-4 roky. Došlo to už sem, já jsem jednoznačně přívrženkyní té petice, jsem za ní také ráda a myslím, že hnutí ano v tomto směru nebude mít jiný názor. Děkuji. Tak, děkuji a nyní tedy máte slovo, tak prosím, jenom se nám představte a prosím. Dobrý den, já jsem zástupce deníku Epoch Times, chtěl jsem se zeptat tady petentu na jednu věc. Řeknu, že bez svobody projevu nebudou existovat žádná nezávislá média. A to je fakt, z mého pohledu to prostě takhle funguje. Takže můj dotaz na petenty se týká toho, že vy chcete vlastně, aby v České republice vznikla pobočka, řekněme Facebooku nebo YouTube a dalších, a ta byla právně zodpovědná na území České republiky za to, co tady YouTube dělá. To znamená, že firma nebo třeba médium může podat trestní oznámení směřované přímo na tu pobočku, takže myslíte takhle, žalovat někoho v USA nebo v Irsku a tak dále. Ano, myslíme to tak, přesně tak. Tak já jsem si právě nebyl jistý, jestli vlastně úřad vlády to pochopil, že to... Nepochopil. No, to, přesně takový dojem jsem z toho měl a myslím si, že právě to je jako klíčem toho, co vy jste chtěli, že ať tady je právní subjekt, který může někdo žalovat. Já jenom bych odpověděl, že já jsem byl zablokován
blokován za posledních 18 měsíců asi 12krát nebo kolikrát na měsíc. Nikdy to nebylo z důvodu nějakého prokazatelného porušení pravidel, jednou možná. A vždycky to bylo na základě nějakého nahlašovacího nájezdu, že se na mě nějaká skupina pravděpodobně domluvila, hromadě mě nahlásila. Nikdy se mi nepodařilo nikoho zablokovat, když mě urážel nebo vyhrožoval. To znamená, když já jsem někoho nahlásil, nikdy mi nepřišlo, ano, ten člověk, který mi napsal prostej nějaký výlev a že se mám zabít nebo co podobného, tak nikdy ten jeho příspěvek nebyl jako zablokován, bylo mi vždycky oznámeno, že to je v pohodě. A já jsem teda se pokusil podat na Facebook žalobu, uplynulo rok a půl a nestalo se nic, přičemž vlastně nikdo moc neví, jak to udělat. Přičemž mně se dokonce dvakrát podařilo dostat se do jejich takový speciální akce, co udělali, že se můžete odvolat, udělali nějakou speciální nezávislou komisi odborníků a osobností, která náhodně vybírá některé případy, co byly zablokovány a posuzuje, jestli byly zablokovány oprávněně. Ta komise, myslím, následně prohlásila po nějaký době svíčenosti, že že prostě jenom zlomek toho, co bylo jako těch případů, je skutečně porušení. Jeden z pěti případů, co Facebook zablokuje jako porušení komunity, bylo porušení komunity. Já jsem tam měl možnost se teda odvolat, nedostalo se to k ním. A z 10 odvolání jsem asi dvakrát se tam sešlo vlastně odvolat. Takže ten proces je opravdu teďka naprosto příšerný. Děkuju. Tak, děkuju a nyní tady máte slovo, prosím. Představte se nám také a buďte. Vážený pane předsedo, vážené poslankyně a vážení poslanci, dámy a pánové, občané České republiky, na to kladu důraz. Já jsem inženýr Rudolf Ondřich, jsem letos dovršil 80 let, jsem děda o 4 vnuček a to je důvod, proč jsem tady, protože mě záleží, v jakém státě budou žít. Připomněl bych slova Jana Procházky, který říkal, myslím si, že svoboda slova v civilizovaném státě je úplně to základní, protože je nelogické, aby se člověk učil tak dlouho mluvit a pak nesměl mluvit. To by se dalo tesat do kamene. Další citát. Demokracie je stálým úsilím o politickou výchovu a výchovu občanstva vůbec. To řekl Tomáš Garrigue Masaryk v roce 1925. 2018 jsme oslavili 100 let vzniku Československé demokracie. Zakladatel je našeho státu v zákonu číslo 67 o výchově občanů z roku 1919 řekli. Nevyhnutelnou podmínkou a nejzávažnějším předpokladem existence svobodného národního státu je politická vyspělost státních občanů. Každý občan je povinen přispívat i svou hřivnou k zdaru státu. Bez usilovného spolupůsobení občanů nemůže svobodný stát prospívat. A v této souvislosti si kladu otázku, jak je možné, že za 33 let v tomto státě neexistuje národní institut, který by vychovával všechny věkové kategorie v oblasti lidských práv a občanských aktivit. Vůbec se nediskutuje ani v poslanecké sněmovně otázka aktivního demokratického občanství. Pokud se týká odvolávek, ty nebudu říkat, znáte deklaraci lidských práv i listinu základních práv EU. A je třeba v tomto si připomenout to, co tady ve výborné knížce Teorie demokracie Petr Vančura napsal na obálce. Majiteli země jsou občané. Na správu své země najímají občané své zastupitele a platí jim za to ze svých peněz. Zastupitelé mají občanům sloužit, vykonávat pro ně veřejné služby.
Veškeré vztahy související s veřejnou službou mají být neseny vzájemnou úctou. A to já postrádám. Jsem sledovatel zasedání parlamentu, jako důchodce si to můžu dovolit. A to, co vidím, tak mě nenaplňuje žádnou naději na lepší příští. Chtěl bych v této souvislosti říct, že prožíváme období, na které platí slogan Zářící pravda nezadržitelně stoupá nad oceán leží na nenávistí. Masky padají a účtovat se bude. Děkuji vám za pozornost a jako milou pozornost panu předsedovi Okamurovi věnuju tu knížku Teorie. Jo, tak to jste moc hodný, děkuji moc. Tak, nyní jenom já se postavím, abych teda, takže nyní vystoupí zástupkyně ministerstva průmyslu a obchodu, potom pán Modrém, kdo se hlásí ještě, máme čas. Jo, tak tady máme zástupce petentů a nikdo z veřejnosti už nemá zatím zájem, jo, dobře. Takže teďka dáme slovo paní Fáberové z ministerstva průmyslu a obchodu a potom se připraví tamhle pán Modrém. Prosím, máte slovo. Děkuji moc, já bych tady ještě chtěla dovysvětlit některé věci, které byly zmíněny, hlavně co se týká toho excesivního mazání. Já už jsem to říkala na začátku, ale právě to DSA proti tomu naopak jako bojuje, aby nebylo to excesivní mazání, aby ze 900 příspěvků, co budou smazány, tak aby nebyly relevantní jenom dva, ale aby byly všechny relevantní. Nemůžu právě mazat na základě toho, že odůvodnění, že bude jenom nějaké zásady komunity. Má to mít nějaký jako právní základ, proč to bylo smazáno, nějaký ten ilegální obsah. A musí se přesně odkázat, jaké je to odůvodnění, jaký je to ten právní předpis, proč to bylo smazáno. Takže jenom o čem byla tady ta debata, tak jenom bych toto chtěla zdůraznit, že právě proti tomu to DSA nějak jako bojuje nebo snaží se to zlepšit. A potom, co se týká té regulace na národní úrovni, tak jenom my jsme neřekli, že to nejde, ale spíš, že by to bylo těžší na té české úrovni. A co se třeba týká toho Německa, tak oni tam sice měli nějakou právní úpravu, ale tu měli právě před tím nařízením DSA. A teď naopak by měli taky splňovat ty požadavky, které jsou stanoveny v tom nařízení. A samozřejmě souhlasíme, že ta implementace ta bude naprosto zásadní. My teď máme o tom spoustu diskuzí, jak by se to mělo udělat, ale třeba ty pravomoci, tak ty už jsou tam nastaveny, takže tam už bychom si jako neměli vymýšlet nic nového. Samozřejmě máme tam nějaké mantinely, co tam můžeme doplnit, ale už nějaký ten základ tam je. A potom, co se týká té odpovědné osoby, v každém členském státě, tak tady bych chtěla zdůraznit to, že na tom vnitřním trhu funguje takzvaný princip země původu. To znamená, že když je nějaký podnik třeba tady v České republice, tak ten funguje podle českých pravidel, ale zároveň může potom fungovat na německém trhu, na rakouském a nemusí už splňovat nějaké další požadavky. Což je jakoby pro Českou republiku je tohle jako jedna ze základních priorit, že chceme, aby ty české podniky se právě třeba mohly jít na tu evropskou úroveň, aby tam měli to snažší působení. Takže samozřejmě nemůžeme naopak chtít po nějakých těch jiných podnicích, aby měli tady to usazení nebo aby tady splňovali další požadavky. Tak jenom toto pro to upřesnění. Děkuji. Tak, děkuji. A nyní tady pán Modrém. Tak prosím, jenom se nám představte a máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji moc za slovo. Já jsem Adam Růžička, Institut H21. Chtěl bych moc poděkovat za tohle veřejné slyšení. Já vlastně teď, když už jdeme do finále, tak se cítím tak téměř oblažen, bych řekl, jsem naplněn nadějí. A ten dojem, který já jsem z toho vyzískal, bylo to, že vlastně v České republice se svobodě projevu bude dařit dobře a že vlastně tady máme lidi, kterým na ní záleží a že vlastně není ani čeho se bát. A možná bych tady tuhle naději vlastně i sám sobě chtěl tak trošku zmírnit, aby tady zpátky jsme se vrátili k té naléhavosti, kterou kolegové ze Společnosti pro obranu svobody projevu tady nastavili na začátku.
začátku, protože trochu mám obavu, že se zde nacházíme v jakési bublině soukmenovců a nadšenců a příznivců svobody projevu, protože když já jsem ku příkladu byl před 2 týdny v Senátu na podobném slyšení o nenávistných projevech, tak ten sentiment byl úplně jiný, tak prosím nezapomínejme na to, že tyto hrozby tady pořád jsou. Když jsme četli před měsícem návrh ministerstva vnitra o dezinformačním zákonu, tak mě vlastně téměř fascinovalo, jak nízká jakási úroveň gramotnosti, co se svobody slova týče, tak prosím jenom bych teď apeloval na podvýbor pro svobodu projevu a média, aby využil tohoto setkání a nabil jakousi novou energii, a abychom neusnuli na vavřínek, protože těch hrozeb, až by se to nemuselo zdát, je doopravdy mnoho. Děkuji. Děkuji. V tuto chvíli mám do diskuze přihlášeného zatím už pouze pana Veselého jako zástupce petentů. Zeptám se, ještě někdo z veřejnosti se hlásí do diskuze. Pakliže se nikdo nehlásí, tak jenom sdělím, co bude potom následovat po vašem příspěvku. My tady budeme diskutovat krátce o návrhu usnesení. Je to veřejné slyšení, proto veřejnost může zůstat. Bude se tady hlasovat poslanci petičního výboru. Jsou tady zástupci všech sněmovních stran, jak z opozice, tak z koalice, tak tady budeme o tom hlasovat, proběhne určitě nějaká kratší diskuze, takže můžete se toho samozřejmě zúčastnit, teda jako už v tom okamžiku jenom jako diváci. Následně tedy my bychom vyhlásili v 16.20 pauzu, protože potřebujeme technickou přípravu na další veřejné slyšení, pak je tady veřejné slyšení petice proti přijímání legální migrant na území ČR 18.421 písemných podpisů, takže kdo z vás chce zůstat a kontinuálně se účastnit ještě další veřejné slyšení, to bude cca do 18 hodin, můžete zůstat, jak budete chtít. Takže teďka má slovo pan Veselý, poslední tady diskuzní příspěvek, prosím. Děkuju. Já nic nového nepřidám, jenom velice krátce zareaguju na 3 věci, které tady zazněly, možná na vysvětlenou, takže velmi stručně. První věc, tady měl pan báječný nápad, že bychom mohli všichni uživatelé sociálních sítí si v nastavení ťuknout na to, jestli chceme být takzvaně chráněni a mít filtrován obsah podle strašně chytrých pánů a spasitelů v těch globálních korporacích, nebo dneska už víme spíš ve vládách některých zemí, které ty korporace k tomu nutí k té cenzuře, anebo pokud ten obsah filtrovaný mít nechceme. Ten nápad je fakt dobrý, ale není nový. To byl jeden z pozměňovacích návrhů DSA a ten byl Evropským parlamentem zamítnut. Tak to je tak na okraj, jenom na vysvětlení toho, jestli Evropský parlament chce, aby platformy excesivně mazaly, nebo nechce. Jo, nechám na vašem posouzení. Za druhé, byl tady poznámka pána z úřadu vlády, a já děkuju za to, že jste přišel za námi, k tomu vlastně, jaký je smysl mít tady v Česku toho odpovědného zástupce té platformy. No, ten smysl je velmi jednoduchý, prostě ta jeho právní odpovědnost za podnikání a velmi, velmi lukrativní podnikání, jo, těchto globálních sítí v České republice, smysl je v tom, abychom mohli ten subjekt žalovat tady u nás v Česku, ne v Irsku, aby vláda nebo státní orgány, parlament, si mohl toho zástupce pozvat a mít k němu řeč, zeptat se ho na způsoby třeba té filtrace. Naprosto tímto způsobem postupuje vláda maďarská, která přes ministryni spravedlnosti Judit Vargovou toto si s Facebookem udělala. Pak samozřejmě ten vztah státu a korporace, podnikající korporace je úplně jiný, než tady u nás, kde my vlastně nejsme schopni, jo, zákonodárci nejsou schopni vlastně nikoho si z těch platform předvolat, protože tady nemají zástupce. Takže velmi jednoduché zdůvodnění. Za třetí, tady pan kolega Hořeňovský krásně rozebral některá slabá místa toho DSA, který opravdu není zase takovou spásou. Jo? Já tomu říkám, není to žádná spása, může nám to možná něčem pomoct, ale může to taky znamenat zhoršení toho stavu svobody projevu. Tak mě tam třeba chybí ty lhuty. Jo, lhuty a sankce pro tu platformu. Já jsem vám tady říkal ukázku z toho Polska. A tam to bylo v řádu dnů, jestli si pamatujete.
tak tady v tom DSA, co se tam dá dočíst, je, že Facebook musí na vaši stížnost a reklamaci, nebo sociální síť, zareagovat, tam je formulace, v nezbytně dlouhé, krátké době, nějaké, prostě nějaká neurčitá formulace bez udání té lhůty konkrétní. A když nejste spokojení, tak se obrátíte na toho digitálního koordinátora a na nějaké další případně orgány a tam je lhůta 3 měsíce. Ano, takže v tom celkovém součtu můžete klidně půl roku čekat na to, jestli váš příspěvek se vrátí nebo nevrátí. A teď si představte, že před prezidentskými volbami, jo, tady najednou vznikne nějaký odhalení skandálu vůči jednomu kandidátovi a stane se, že sociální síť smaže, zablokuje veliký třeba mediální kanál. Není obrana. Takže to je třetí poznámka. A poslední poznámka, to jádro pudla leží opravdu v tom takzvaně škodlivém, anglicky harmful obsahu. Jo, umazání ilegálního obsahu, to je jasný, to jsme všichni asi zajedno, ale prostě platformy jsou tlačeny vládami některými a Evropským parlamentem k tomu, aby mazali excesivně, aby mazali i ten škodlivý obsah. A i když to v tom DSA takto není, tak přesto jim ten DSA nezakázal si to dát do těch svých podmínek, a dokonce parlament evropský protlačil takzvaný kodex, který už kolegyně Sedláčková tady zmiňovala. A v tom kodexu jsou ty platformy nuceny pod sankcí 6% z ročního obratu monitorovat a reportovat Unii, jak to je s tím škodlivým obsahem. Takže moje otázka na úplný závěr je, proč tedy říkáme, že DSA nenutí platformy k mazání škodlivého obsahu, když stejně po nich požaduje v kodexu, aby se tím zabývala a reportovala to. Odpověď nechám na vašem laskavém posouzení a děkuji. Tak děkuji a tedy ukončuji rozpravu a vyzývám zpravodajku paní místopředsedkyni výboru Ninu Novákovou přednesení usnesení nebo závěru. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedo. Dámy a pánové, dříve než přečtu návrh, můj návrh usnesení, o kterém budou členové petičního výboru hlasovat, tak dovolte, abych shrnula. Jsme si vědomi, že zástupci petentů by si přáli, aby vláda zajistila v rámci veřejné správy kapacity, které by se zabývaly případy občanů i právnických osob, jimž digitální platformy zasáhly například mazáním příspěvků nebo blokováním profilů do uživatelského obsahu chráněného svobodou projevu. Že petenti by si přáli, aby vláda do svého legislativního plánu zařadila navržení zákonné úpravy, která v souvislosti s přijetím aktu o digitálních službách na úrovni Evropské unie vytvoří rámec pro ochranu svobody projevu s efektivním vymáháním povinností platform ze strany českého úřadu, například Národního koordinátora digitálních služeb. A petenti by si přáli, aby vláda nevytvářela legislativu pro boj s nedostatečně definovanými hrozbami, například vágními pojmy jako dezinformace nebo nenávist, která sebou nese riziko zneužití a ohrožení svobody projevu. Chtěla-li by vláda i přesto takovou legislativu vytvářet, požadujeme použití testu naléhavosti, to znamená testu konkrétní, bezprostřední a vážné újmy. Tímto si dovolím shrnout, co petenti by si asi přáli, aby o čem se dál diskutovalo. Protože jsem si vědoma toho, že tady politický představitel exekutivy, pan náměstek, přislíbil spolupráci a jsem za to velmi vděčná, velmi to vítám, tak teď dovolte, abych přečetla návrh usnesení. Je to usnesení číslo 81 k projednání petice číslo 17 proti omezování svobody slova na sociálních sítích. Petiční výbor po vyslechnutí zástupců petentů, po zpravodajské zprávě poslankyně Niny Novákové a po rozpravě za prvé projednal petici číslo 17
17, petice proti omezování svobody slova na sociálních sítích. Za druhé, vzal na vědomí argumenty tvořící obsah petice. A za třetí, doporučuje volebnímu výboru, aby se argumenty tvořícími obsah petice zabýval. Tak já tím pádem otevírám rozpravu ovšem pouze mezi poslanci v tomto případě. Já bych tedy, ano, paní poslankyně Válková, ale já bych tedy ještě za sebe dodal, mně by se samozřejmě líbilo, aby to usnesení bylo formulováno, za sebe říkám, tak, jak chtěli petenti. To, co tady přečetla paní zpravodajka místopředsedkyně výboru Nováková. Takže já bych za sebe bych chtěl navrhnout, aby to usnesení bylo tak, jako formulovali petenti, to, co tady bylo prohlasováno. Já bych chtěl v tomto smyslu dát i protinávrh, si tady dovolím dát. Ten protinávrh by zněl přesně tak, jak podle přání petentů, a následně by se tady hlasovalo o tom usnesení, které bylo tedy navrženo jako to usnesení až tedy paní místopředsedkyní Novákovou. Tak prosím, paní poslankyně Válková. Já si taky myslím, že to usnesení je takové nějaké a že asi opravdu neodpovídá tomu průběhu přesně, tak takové usnesení běžně přijímáme a ono neuškodí, ale také moc by nepomohlo. Já jsem také proto, abychom tam konkrétně formulovali, nicméně ne v tomto, tak to budou možná tři návrhy usnesení, v tomto úplně nejsem zajedno, úplně ne všechno bych do toho usnesení dávala. Tam jsou některé hlavně v závěru už formulace a požadavky, které nejsou uchopitelné a kde bychom zavazovali více, než je to v kompetencích těch dotyčných institucí momentálně. Takže ta první polovina ano, ta druhá polovina nebo třetina z mého pohledu by neměla být obsahem toho usnesení, a protože ho nemám před sebou, tak navrhuji, jestli bychom si mohli udělat krátkou pracovní pauzu, kde bychom, jak jste už konec konců avizoval, jako jsme v minulosti s úspěchem dělali, kde bychom si my sedli a zkusili naformulovat tedy ty protinávrhy toho usnesení, co paní zpravodajka přednesla. Pane předsedo, je to na vás, jak to teď procesně zařídíte. Jinak to budeme takhle na mikrofon, není to úplně jednoduché, ale taky to asi zvládneme. Ale doslova vzít ten text, který jsme tady slyšeli, a udělat to usnesení, nebo respektive vytvořit z toho návrh toho protinávrh toho usnesení, si obávám, že bychom ne všichni proto mohli zvednout ruku a pak projde usnesení, který je příliš vágní. To, který četla paní, podle mého názoru, to, který četla paní zpravodajka. Děkuji. Tak, prosím. Děkuji za slovo. Jenom poznámku, já ho vůbec nepovažuji za vágní, protože jsem si vědoma, jak probíhá diskuse a jaká ve volebním výboru nebo v tom mediálním výboru a jaká je vůle podvýboru pro média a svobodu slova, který už připravuje k tomu seminář a tak dále. Takže já se omlouvám, to jsem třeba mohla říct, ale to sem nepatřilo, takže já jsem si vědoma, že ta vůle toho, aby to neusnulo a dále se o tom mluvilo, tak je proto pro mě dostatečnou zárukou, kdybychom přijali usnesení, že se tím bude zabývat volební výbor. Tak já to udělám jednoduše, tak ještě pan poslanec Berkovec, já jenom přenešlu, že to pauzu navrhnu, už jsem nechal připravit tady salonek vedle, takže bychom se tam na 5 minut sešli. Chápu paní poslankyni Válkovou, že to má být něco mezi, takže já myslím, že tak jasně to je jako úplně legitimní požadavek. Tak pan poslanec Berkovec. Děkuju, pane předsedo, rozumím tomu dobře, že ale to usnesení přijmeme potom tady na tomto fóru, že nebudeme nikde separátně něco. Ne. Dobře, děkuju. Jenom pro vysvětlenou, součástí volebního výboru je právě ten podvýbor pro média a svobodu slova. A byli tady členové, já jsem pozval všechny členy toho výboru, nebyli tady všichni, byl tady i pan tajemník toho výboru, takže ví se o tom. Děkuji. Tak já bych teďka vyhlásil pauzu 5 minut, takže poprosím poslance, aby se přesunuli tady do salonku. Veřejnost tady klidně může zůstat, protože...
Vážené dámy a pánové, vážené poslankyně a poslanci, prosím o klid. Takže budou tři návrhy usnesení, budeme hlasovat o dvou protinávrzích. První protinávrh jsem podal já, o tom se bude hlasovat jako první, nikoli protože jsem předseda, ale protože to jde v tom chronologickém pořadí. O druhém návrhu ten přednesla paní poslankyně Válková, o tom se bude návrh, je to druhý protinávrh, a pak se bude jako třetí hlasovat o návrhu, který přednesla paní zpravodajka místopředsedkyně výboru poslankyně Nina Nováková. Takže jako první usnesení, o kterém budeme hlasovat, zní: petiční výbor po vyslechnutí zástupců petentů po zpravodajské zprávě poslankyně Niny Novákové a informaci zástupců ministerstva průmyslu a obchodu a úřadu vlády a po rozpravě za římská jedna projednal. Jinak u každého toho usnesení jednička a dvojka je stejná, takže už to možná nebudu ani my... Jo, přečtu celý, dobře. Římská jedna projednal petici číslo 17/2022 proti omezování svobody slova na sociálních sítích. Římská 2 vzal na vědomí argumenty tvořící obsah petice. Římská 3 doporučuje vládě, aby zajistila v rámci veřejné správy kapacity, které by se zabývaly případy občanů i právnických osob, jimž digitální platformy zasáhly například mazáním příspěvků nebo blokování profilů do uživatelského obsahu chráněného svobodou projevu. Dále do svého legislativního plánu zařadila navržení zákonné úpravy, která v souvislosti s přijetím aktu o digitálních službách na úrovni EU vytvoří rámec pro ochranu svobody projevu s efektivním vymáháním povinností platform ze strany Českého úřadu, například Národního koordinátora digitálních služeb. A dále nevytvářela legislativu pro boj s nedostatečně definovanými hrozbami, například vágními pojmy jako dezinformace nebo nenávist, která sebou nese riziko zneužití a ohrožení svobody projevu. Chtěla-li by vláda i přesto takovou legislativu vytvářet, požadujeme použití testu naléhavosti, tak to znamená testu konkrétní bezprostřední vážné újmy. Tak, toto je usnesení, které navrhuji já. Usnesení, které navrhuje paní poslankyně Válková, to se bude hlasovat jako druhé, je petiční výbor po vyslechnutí zástupců petentů po zpravodajské zprávě poslankyně Niny Novákové, informaci zástupců ministerstva průmyslu a obchodu úřadu vlády a po rozpravě za římská jedna projednal petici číslo 17/P/22 proti omezování svobody slova na sociálních sítích. Za římská 2 vzal na vědomí argumenty tvořící obsah petice. A za římská 3 budou to jenom ty první dva body z toho návrhu petentů. Takže doporučuje vládě, aby zajistila v rámci veřejné správy kapacity, které by se zabývaly případy občanů i právnických osob, jimž digitální platformy zasáhly například mazání příspěvku nebo blokování profilů do uživatelského obsahu chráněného svobodou projevu. Dále doporučuje vládě, aby do svého legislativního plánu zařadila navržení zákonné úpravy, která v souvislosti s přijetím aktu o digitálních službách na úrovni EU vytvoří rámec pro ochranu svobody projevu s efektivním vymáháním povinností platform ze strany Českého úřadu, například Národního koordinátora digitálních služeb. Tak, a teďka je to usnesení, které budeme hlasovat jako třetí, tak poprosím paní zpravodajku, jestli byste nám ho ještě jednou přečetla. Usnesení číslo 81 k projednání petice číslo 17 proti omezování svobody slova na sociálních sítích. Petiční výbor po vyslechnutí zástupců petentů po zpravodajské zprávě poslankyně Niny Novákové a po rozpravě za prvé projednal petici číslo 17, petice proti omezování svobody slova na sociálních sítích, za druhé vzal na vědomí argumenty tvořící obsah petice, za třetí doporučuje volebnímu výboru, aby se argumenty tvořícími obsah petice zabýval. Tak, takže máme to tady všechno jasně shrnuté, takže já postupně budeme hlasovat, takže první je návrh tedy, který byl za mě, já tedy zahajuji hlasování, kdo je pro? Prosím vás, nemůžete se hlásit, když nejste člen. Jo, pardon. Tam hlasuje i občan, a protože sedíte zrovna v řadě za poslanci, tak by to mohlo tady trošku zmást ten počet. Takže hlasují pouze poslanci, jo, protože je to hlasování petičního výboru, je nás 12, jo, takže kdyby nás bylo náhodou víc, tak to by byla potíž potom. Takže ještě jednou zahajuji hlasování, prosím vás, a vyzývám poslance, aby hlasovali. Takže kdo je pro? Jeden. Kdo se zdržel? Všech 11. A kdo je proti? Tak.
takže toto usnesení, jeden byl pro, jedná se zdrželo, nikdo nebyl proti, usnesení nebylo přijato. Teď hlasujeme o návrhu paní poslankyně Válkové, já zahajuji hlasování, kdo je pro. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pro, kdo se zdržel? 2, 3, 4, 5, 6. 6. Pane Plánče, vás jsem neviděla, vy jste... Ne, myslím pana Petrtýla, vy jste pro nebo proti? Ne, tady jo, a já jsem neviděla tu ruku, když vy tam jste za to paní knih. Tak 6 poslanců bylo pro, nikdo 6 se zdrželo a nikdo proti, takže to usnesení nebylo přijato podle mého názoru. Tak, nebylo přijato a teď hlasujeme o tom usnesení paní poslankyně Niny Novákové. Kdo je pro? 10. 10 pro, to znamená, někdo byl proti, takže, kdo se zdržel, omlouvám se, 2 se zdrželi a byl někdo proti? Ne, takže já konstatuji, že usnesení paní zpravodajky a místopředsedy výboru Niny Novákové bylo přijato. Takže já děkuji všem hostům za účast. Chtěl jsem všem petentům poděkovat, chtěl jsem poděkovat veřejnosti jménem celého výboru, jménem všech poslanců, všech politických stran, které tady jsme zastoupeni, takže děkuji vám za to, že jste zorganizovali petici, děkujeme vám za tu hezkou občanskou iniciativu, doufám, že se v poslanské sněmovně na základě toho budou věci dále projednávat, děkuji také veřejnosti, že jste přišli a my se tady teďka vyměníme veřejnost a to jsem řekl špatně. Přijdou další občané nyní a kdo chce z vás zůstat sedět, klidně zůstaňte a budeme pokračovat. Takže děkuju. A přeji vám také hezké vánoční svátky a hezký nový rok, že už se neuvidíme.